To píše Štepán a ja som mu na to presne odpísal Štepánovi, že to dosť hovorí o tom porovnaní Maradona versus Messi. Keď Messi naháňal trofeje, góly, tak Maradona griloval, naháňal kurvy a kokain. Podľa mňa on už teďka potvrdil, že je naprosto jako top fotbalista. Ale jakože ten high level už teď, že už to není žádný, že mohl by tam bejt. On už je teď jako brutálně top a to jednak jako ždává góly, teďka ještě ten hat-trick ve finále, to je prostě masakr, jakože to je... Z jeho pohledu. Jo, návratem Barcelony nezíská nic novýho. Nic novýho. To jedině, že by tam šel hrát fakt zadarmo, jako doslova zadarmo. Tak tím by se stal jako naprostej hrdina, ale... Ale pro mě aj pro fanučko Barcelony, kdyby se vrátil, tak by byl za mě... Víš, on by se vrátil jako vítěz majstrovství světa. Hen majstrovstva Európy, hen Copa America, zas do toho si vymyslia novú ligu majstrov, rozšírime to, nebude sa hrať 3 zápasy v skupine a niečo, bude sa hrať ešte nejaká nadstavba, dostavba, prestavba, výstavba, potom hen to tamto a suma sumárov, potom uvidíme, že chudák Pedri mal 95 zápasov a dovolenku má 3 dni. Hej, takže... Neviem, akože... Tu si ešte skrátil, lebo tam jenom jeden den. Jo. Ahoj, vítam vás u ďalšieho podcastu, je tady ďalší díl World Cup podcastu a je to dokonce ten poslední. Argentína, včetne Agüera, vyhrála mistrovství světa a my vás dneska zdravíme, úderná dvojka s Vlkou, ahoj. S Vlkou. Hľadám nejaký ženský tento rod od slova práža. Ahoj, Prážová. Ahoj, ahoj. A je tady s náma i zástupce Arsenálu neboli Maroka, Johnny. Ahoj. Čau, čau. No a kluci, o čem si budeme povídat? Kromě toho, že Agüero slavil nejvíc. No tak na Hero sa pozrieme na Mbappého extra triedu. Pozrieme sa aj nášho obľúbeného Otamendiho. To mám ako druhú tému. Končí nám éra teda Messi, Ronaldo a kto ešte? Podolský už skončil. Pozrieme sa možno aj tak vyhliadkami na MS 2026 a možno nejaké dôvody, alebo či chýbal Francúzom teda zranený Benzema. Plus máme tu aj nejakú Messiho budúcnosť. Uvidíme, čo stihneme, koľko stihneme. Každopádne to je Hero. No a v tej YouTube-ovej časti sa pozrieme teda na finále, zhodnotíme si ho, pozrieme sa možno na boj o tretie miesto, urobíme si top prekvapenie, top sklamanie, objav MS, top hráč mladý, najhorší hráč, najlepší hráč, to isté aj o týme, urobíme si najlepšiu jedenástku majstrovstiev sveta a pozrieme sa na to, či je Messi GOAT. Takže to sú nejaké hlavné témy toho, čo nás dnes čaká. Luky, môže byť? Luky neodpovedá, tak teraz neviem, či sa nepočujeme. Ja měl mutlý mikrák. Ja som si samozrejme neudial ty, že jo. To mi je jasné, inak som ti povedal, že urob si to. Ešte som ťa označil. Ja viem, ty vole. Každopádne, máme teda po finále, ktoré skončilo šialeným výsledkom 3-4 pre Argentínu po penáltách. Kým Luky bude pozerať, čo mal urobiť. Johnny, ako hodnotíš to pre nás aktuálne ešte stále včerajšie finále? No tak v první řadě mě docela překvapuje, že všude tak nějak slyším, že to byl tak nějak vyrovnaný zápas, no v takových těch jako mainstreamových médiích, řekněme. Ale prostě do té 80. minuty byla Argentina jasně lepší, i když o tom se asi budeme bavit potom dál, proč tomu tak bylo. Víc jsem to přál rozhodně Francii. Argentina na mě celý ten turnaj působí tak jako asi jako Emi Martinez. Prostě jako nemoc sympaticky, že kromě Messiho vlastně ten jejich jako body language a celkově jako to jejich působení nebylo moc přátelský a tak. Takže Francouzi byli větší sympatiáci. Ale v tom zápasu se jednoznačně zasloužila Argentina vyhrát a nakonec asi nejenom já, ale i všichni ostatní přáli vidět Messiho s pohárem v ruce a jak slaví, no. Luky, my jsme to finále v rozkecáno neriešili, které jsme nahrávali skôr, jako tento MS podcast, jaký tento MS podcast vyšel teda skôr. Zhodnoť finále. Ako si to prežíval, ako to na teba pôsobilo.
Aké si mal emócie popri tom? Jo. Co se týče nějakého toho, toho průběhu, tak já souhlasím s Johnem. Argentina prostě byla lepší, zasloužila si vyhrát. Francie prostě měla jako ve finále Mbappého. Ale jinak tam na mě nikdo úplně extra z Francie dojem neudělal. Snad asi nejlepší byl Kamavinga, který potom přišel z lavičky. Mně se pačil Coman celkom z lavičky. Jo, oba. OK. A no a co se týče toho samotného jakoby zápasu teda, tak emoce brutální, jakoby fakt Argentina Francouze jako do ničeho nepustila. Oni si taky nevytvořili nějak extra moc šancí, ale jako zároveň Francii vůbec do ničeho nepustili. Mbappé prakticky do toho golu neměl míč. Za mě už to byl hotový zápas. Já jsem vůbec nepočítal s tím, že se cokoliv stane, ale zapomněl jsem samozřejmě v Argentině Otamendi, že jo. Klasicky tam udělal svůj Otamendiovinu a samozřejmě tomu neodebírá to, že odehrál výborný šampionát, protože i pár lidí mi psalo na Instagramu, jo, že Otamendi měl výborný šampionát, ale tohle je prostě Otamendi. Tohle je Otamendi, to Otamendi odehraje výborný 3 zápasy a udělá ti hrubku. A tohle je Otamendi. A to je celou jeho kariéru, to nikdy nebylo jako nic novýho, naštěstí ho zachránili spoluhráči, ale prakticky Otamendi dokázal vrátit Francouze zpátky do toho zápasu. Zároveň jsem přesvědčený, že kdyby byl na hřišti kdokoliv jiný, ať už to byl Giroud, Coman nebo Dembele, tak ten gól nepadne, protože ani jeden, nikdo z nich by nešel potom míčit tak jako Kolomuany. Takže to jde za mě i za Deschampem jako pozitivně tímhle způsobem, že ho tam vlastně poslal a nebál se vystřídat hned v prvním poločase, což za mě upřímně pozitivně velmi, no. Za mě upřímně bych vyměnil jiný hráče. Dembeleho určitě, to jako jeho fotbalový IQ, to je naprostá tragédie. To byl na utěrak úplně Dembele. Úplně, ale já osobně bych změnil třeba střed hřiště, abych tam třeba Kamavingu poslal dřív, nebo Fofanu, to je jedno, jestli Fofanu nebo Kamavingu, ale poslal bych je tam dřív a vyměnil bych spíš střed hřiště, protože oni měli primárně problém v tom prostředku hřiště. Souhlasím. Takže trošku zvláštní stažení Žiruda, ale asi jsem si říkal, OK, asi to chtějí tam mít rychlý typy hráčů, jak jsem viděl, že tam poslali Turama s Kolomuánem, říkám, OK, jakože já bych asi takovýhle rozhodnutí neudělal s tím Žirudem, ale chápu to a chápu i ten taktický záměr a dává mi to smysl, jenom bych to doplnil minimálně o poločas středním záložníkem, ještě, že buď bych sundal Griezmana nebo Rabiota, jednoho z nich prostě. No. Lebo prostě Francúzsko absolútne nemalo stredy hryska. Jednoducho tí závodníci v strede poľa Argentíny, či už Depol, McAllister, Di Maria. Přesne tak, no. Proste to... A oni tam byli ve štyroch, že? V štyroch tam lietali ako blázni. Ako blázni tam lietali. To bolo neuveriteľné. A tým by som chcel aj vyzdvihnúť, že viem, že Rodrigo Depol je totálna špína, hej. To proste, to vie, že ten hráč je zmrt. Ale kurva, ten chlap sa tam nezastavil. Fakt to je neuveriteľné, rovnako McAllister. Ako včera do tej 75. minúty, dokým teda nepadol ten gól, Argentína chcela ten titul možno 5-krát viacej ako Francúzsko. Souhlasím. Francúzsko, energia, žiadna, nič. Ty vole, za Argentínu sme videli Messiho šprintovať. To je masaker, jebe? No. To bol jako masaker. Ja som v živote nevidel hrá Messiho takhle dozadu, v živote. Ten borec toho nabiehal v tomhle zápase víc jak za celú kariéru. To úplne bolo vidno, že jednoducho on to chce vyhrať. Bolo mi to extrémne sympatické. Výborný výkon Di Mariu, by som chcel ešte jeho vyzdvihnúť, pretože do toho stredania hral fakt vynikajúco. Ako vravím, Depol, McAllister, tí boli vyžmíkaní. Tí boli vyžmíkaní úplne, že neuveriteľným spôsobom. Takže aj oni si zaslúžia veľkú pochvalu. Či už sa vám Depol páči, alebo nepáči. Jednoducho, byť v mojom týme, tak ho milujem. Hrať proti nemu nikdy nechcem, pretože je to úplný chuj, ale ja mám rád takýchto hráčov vo svojom mužstve, takže aj jeho by som chcel vyzdvihnúť. No a ako ste už obaja zhodnotili, že Francúzi sa jednoducho počas celého zápasu... Mbappého som prvýkrát tak reálnejšie zaregistroval, neviem, či si spomínate, v 70. minúte mal takú, že prvú strelu, ktorá síce šla extrémne mimo, ale spoza 16. prvá strela a to vlastne bola, myslím, že aj prvý strelecký pokus Francúzska v celom zápase. To asi hovorí za všetko. A teraz dôvody, že prečo podľa vás jednoducho bol za tým ten vírus, tá choroba? Ešte vydrž. Kľudne poď. Ja bych ešte sa zastavil u Rozočího, pretože vlastne Rozočího sme vôbec nezmínili. Za mňa to teda bola tragédia. Už ako tá první penalta,
kterou Di Maria prostě udělal chytře a Dembele je úplnej retard. Už to, jak naznačil, prostě tak jako takhle se nechat obejít, je tragédie a potom ještě tam do ní jde zezadu, prostě, no prostě je Dembele blbec úplnej. OK, ale i tak písknout jako takhle miniaturní jako kontakt, kde Di Maria vysloveně na to čekal, tak za mě tohle prostě není penalta. Já si jako nemůžu pomoct a prostě, když jsme viděli Chorvatsko, Maroko, co se tam jako nepísklo versus co se písklo tady, a za mě tohle prostě není penalta. To je jako první věc. Co mě zajímalo, jak to vidíte vy. Byla to za vás penalta nebo ne? Ta první, prostě úvodní. No já bych to možná dal jako do nějakého většího měřítka, protože i když jako nemám úplně rád nějaký extra konspirace, tak v podstatě celý ten turnaj mi přišlo, že ty rozhodčí čekají na to, aby mohli té Argentině pomoct. A že vlastně jako takovýhle kontakt prostě by se asi na druhé straně prostě nepísknul. Měl jsem z toho takový pocit a nejenom v tomhle zápase, že prostě jako ten příběh byl napsaný tak jako trošku dopředu. Ale nejenom tyhle ty velký zákroky, ty jsou jako svým způsobem obhajitelný, ale byly tam takový spousta jako připískávání, kdy jako něco pustil, ale na druhé straně zase ne. Jako byl z toho takový podivný vibe, to souhlasím s Prážou, i třeba právě Luboš, že psal ve skupině pořád také rozčílený na rozhodčího. Rozhodně jako tam byly prostě momenty, který jako chceš ignorovat, protože tě prostě baví ten zápas, ale na druhou stranu si jich jako nejde nevšimnout a nutí tě to jako přemýšlet, jestli bylo fakt všechno v pořádku. No. Velko za tebe penalta? První? Ne. Nepískl bys jí? Ne, samozřejmě, že ne. No, a to byla první, jakože za mě velká, jako první, taková první velká složitá situace a za mě špatně vyhodnocena. A druhá, tak bylo úplně na konci zápasu, kdy... Ten break, jo. Jo, ten break, kámo. To prostě, Francie šlo 3-2, v závěru, bylo to prostě 30 sekund do konce zápasu a Francie šlo 3-2 a on pískl faul. On pískl faul. Kámo, to jste mě měli kurva vidět, já jsem malem rozbil tady, nahoře jsem byl, já jsem nadával třeba 3-4 minuty v kuse, jaké je to skurvený zmrt a že prostě, protože já prostě nenávidím nespravedlnost, já na to mám fakt nervy a tady jakože, já mám sorry, ale prostě ještě když třeba 5 minut předtím tam nechal výhodu, kdy Francouz byl faulovaný někde na vápně, a on tam nechal potom výhodu, když střílel úplně jako dobrý. Byl v dobrý pozici, ale byli tam před ním tři hráči a nemohl pořádně ten míč zvednout. Prostě úplně nesmyslná výhoda, kdy mohl být přímák jako z hranice vápna. Sice ze strany, že by centroval, ale z hodně dobrý pozice. A versus tady jdou 3-2 sami a on ti to prostě odpíská. Já jsem byl úplně v nervech. A tohle za mě byly jakože... A to byly jenom dvě takový ty hlavní za mě... Minimálně 5 žlutých karet Argentiny. Já nechápu, jak Romero hrál bez karty. Jak Alvarez hrál bez karty. Tam byly jakože... To bylo tak, že Alvarez, ty vole, někdo ho tam předběh a Alvarez běžel. Takhle ho vzal za dres zádu. Zatáhl ho na zem a nic. On nechal výhodu a nevrátil se k tomu. Ale to bylo... To nebylo až ani, že... To už ani nebylo, že bych se tomu divil. Já jsem to... Už jenom to jenom čumím a jenom... To není ani možný. Že prostě to nebylo možný vůbec. Takže tohle, jakože za mě, ta pomoc tam byla brutální. Bez ohledu na to, Argentina jednoznačně jako lepší. Jednoznačně lepší. Ale tohle za mě byl velký faktor, který samozřejmě se řešit nebude, protože vlastně 90% světa chtělo, aby Messi vyhrál a ve finále, když jsem ho viděl s tím pohárem, jsem z toho prostě stejně měl jakoby radost. Ale prostě nebylo to v žádném případě OK. A kámo, když jsem viděl ty komentátory, co to mleli za hovna, že chválili rozhodčího, jak to dobře zvládá, tak to jsem už vůbec nezvládal. To pro mě bylo jako až jako neuvěřitelný. A těch soubojů tam bylo hrozně moc, jakože jako fakt, kdybych si zpětně, ty vole, podíval na ten zápas, což možná, ty vole, se na to na mé podívám. A normálně bych si vytáhl všechny věci, které byly opačně, tak to bude až jako neuvěřitelný. Já si třeba pamatuju jeden souboj, kde byl Messi proti někomu. Ten týpek vyhrál souboj ve vzduchu. Messi do toho souboje přišel pozdě. Srazili se a on pískl faul, jakože na Messiho.
jako mohl písknout faul, když Messi v tom souboji byl pozdě. A to byl zase přímák na hranici vápna, jo? Že by zase byla jakoby dobrá situace. A takovýhle situací tam fakt bylo hrozně moc a já úplně říkám, že WTF, jakože já taky nejsem fanoušek žádných konspiračních teorií, ale taky mi to přišlo, že je to jako hodně tlačený, ale hodně tlačený v tom finále. Že už jako, a i podle mě všichni jako v tom Kataru chtěli, aby to vyhrál Messi tam, zrovna tam. Takže to, ten rozhodčí za mě na tom udělal jako takovou špatnou kaňku. Na druhou stranu nebejt toho rozhodčího, tak nemám takový emoce. Já ho tak moc nenáviděl, že mě to tak moc vtáhlo do toho zápasu, že jsem si to užil a už jsem říkal na Instagramu, že to byl nejlepší zápas, co jsem kde viděl. Mm-hmm. A jako no, hrozně těžko toho někdo něco překoná. Čo ravíš ty na rozhodcu? Lebo já se přiznám, že já se nějako k rozhodcovi nemáš tak vyjadri, lebo vy keď se teda fandili Francúzom, tak ste určite to vnímali nejako... ako ja by som tú penáltu nepískol, vy ste fandili teda tým Francúzom, Luky, úplne že extra, Johnny, ty neviem, ako si si fandil tým Francúzom, ako si to prežíval. Ja som fandil Argentíne, ale ja som bol úplne akože v Chile, ja som takéto veci vôbec nejako neriešil. Luky sa teda rozčiľoval. Takže ja sa k tomu rozhodcovi fakt nejako neviem v takých tých detailoch, že či tomu pískol faul, nepískol, dal mu žltú, nedal žltú, ja fakt toto neviem. A podľa teba, teda pripískavalo sa výrazne Argentíne, alebo nie? Lebo Luky teda fandil Francúzom, on si to asi všímal viacej, keď sa vlastne voči jeho mužstvu niečo nepísklo, no, ako to mám povedať. No, No tak ja som vlastne sa k tomu vyjadřil, ale vlastne ako sú vlastne spíš s Prážou, ale na druhou stranu v tom prožívaní tak nejak s tebou, pretože ani ako pri zápasech s Arsenalu sa proste snažím ty rozhodčí tak nějak ignorovat a prostě nevidět prostě hned za vším nějakou boudu, no. Takže no, ale sorry, že to skáču, prostě jako že si toho nešli jako nevšimnout prostě. Jako já neřekl bych, že bych v tom viděl boudu, já jsem v tom spíš viděl jako tragický výkon rozhodčí, jo. Ale víš co, byl to jako jedno, že ty rozhodnutí, co jsi zmínil, tak byly všechny jako na jednu stranu. Mm-hmm. Takže tady to k tomu docela navádí, že vlastně... Jo, ale to, ne, to já to... vůbec nevěřím tomu, že by se mělo řešit nějaký podplacený nebo něco takového. To ne, to ne, to ne, ale že to prostě mohlo to být jako faktor, že prostě i ten rozhodčí sám jakoby chtěl trošku jakoby tvořit ten příběh a jo, v těch tak... malých rozhodnutích prostě trochu to jako ovlivňovat. Stejně jako to, že třeba mohl nějakým způsobem přispět i to, že nechal prostě Francii vyrovnat v tom prodloužení, aby byly ty penalty a tak. Že to jo, tak jako písknu, on, takže... on je ten, jakože, on je ten, kdo pískal... Jako režisér, Messiho, no, prostě. No, jedna věc, ale on je i ten v historii zapsaný, kdo pískal v finále mistrovství světa, který vyhrál Messi. Hmm. No, chceš tam, víš, jakože, jasně, no. A to nemyslím jako nějak jako špatně, ale jakože on je tam teďka jako zapsaný a kdyby to prohrál, no, tak by to nikoho nezajímalo. On asi ani takhle to nebude nikoho zajímat, ale víš, že je to takový, že... Je to prostě statement, pískal si v finále, kde vyhrál jako pravděpodobně nejlepší fotbalista historie, tam vyhrál mistrovství světa, to jediný. A je to jakoby statement, no, takže jakoby, to není, že bych to jako mi Messimu nepřál a ve finále jsem byl rád, když jsem ho viděl jakoby s tím pohárem. Mě hrozně bylo líto Mbappého, protože já jsem si ho za poslední půl rok hrozně oblíbil Mbappého a mě ho bylo hrozně líto chudáka, ale ve finále prostě ten Messi si to zasloužil, Mbappé to ještě vyhraje a Messi si to prostě zasloužil za tu celou kariéru, je to krásná třešnička na konci. A mimo teda výkonu... Ale počkej ještě, jenom tady bych zmínil, nebo tady bych zmínil právě ten point, že ten rozhodčí vlastně vždycky vlastně přišlo rozhodnutí, který jako fanoušek chtěl vidět, i ten nestranný. Že prostě přišla penalta, když Francie potřebovala se dostat na mužku, nebo prostě přišla penalta, když prostě Francie zase potřebovala potom vyrovnat. Stejně tak jako, že třeba, že Messi musel dát gól a tak. Že přišlo mi to, že to bylo jako vedený tak, aby prostě ten příběh mohl vzniknout. Aby prostě takovýhle zápas mohl být. Že kdyby tam byl jako nějaký rozhodčí, který drží přesně stejný metr celý zápas, tak si myslím, že se to nikdy nestane. Že takovýhle zápas jako to prostě určitě neuvidíme. Ne, protože Argentinci by takhle nemohli hrát, protože by tam byli třeba v sedmi se žlutou kartou. Jako hrál strašně agresivně, no. Jako celý ten střed pole jako extrémně, ale vyžlutěnej za první poločas. No, ale to je úplně, ale to bylo fakt až neuvěřitelný, jak třeba Romero mohl hrát bez karty. On tam měl třeba 4 zákroky na žlutou, minimálně 4.
Je to bylo až jako naprosto neuvěřitelný, on hrál bez karty. A takovýchhle zákroků tam, víš to, jestli dostane Alvarez kartu nebo ne, tak ve finále je to jako prostě jedno. Ale právě ty tyhle... nechceš, no, no přesně, ale on byl fakt jako, že byl pozdě v těch soubojích a tak dále. A takže to za mě byl jako docela jako v tomhle jako docela masakr, no. Mimo výkonu rozhodcov, ako ste si užili to finále, pretože samozrejme určite ako vravíte, že vás to nejako ovplyvnilo pri tých emóciách a podobne, mimo toho výkonu rozhodcov, ako to hodnotíte, ako ste si to užili? Lebo ako viem, že rozhodca je súčasť hry, ale vravím, že ja som sa ho snažil nejako úplne ignorovať, keď ukazovali tú penáltu, vravím si OK, tak to nie. Niektoré momenty, tie som si povedal, OK, to nie, ale ja som ho fakt akože nemal v tej hre nejako až tak zakomponovaného toho rozhodcu, no. Čiže pre mňa to bolo asi jednoduchšie si ten futbal užiť, no, lebo ja som jo, v tom jako nevidel. Jo, ale, no jasne, ale emoce proste neovlivníš, ale akože to proste buď jako tam v tom seš, nebo jako nejseš v tom jako vžitej, no. A ale co se týče toho zápasu, tak ja som to brutálne užil, akože za mě to fakt dokonalej zápas, naprosto dokonalej. A i to, že ten rozhodčí byl píčus, tak to tomu zápasu ve finále pomohlo. Protože prostě ty emoce do toho patří, ať už pozitivní nebo negativní. A jak jsem nenáviděl toho rozhodčího, tak o to větší radost jsem měl, když Mbappé dal na 2-2 nebo potom na 3-3. Takže to bylo, no, za mě dokonalej příběh. Pak před penaltama už jsem si řekl, hele, teď už mi je to vlastně jedno. Já jsem si užil tak dokonalej zápas, že teď, ať už vyhraje jeden nebo druhej, tak je to ve finále vlastně jakoby jedno. Bol to nejlepší zápas futbalové historie, protože to je termín, který se teda spája s tímto zápasem dost často. Z mýho pohledu fakt, jo, já jsem jakože neviděl lepší zápas, neviděl. Jako jasně, u zápasu United mám větší emoce, ale jakože to má každý, fanoušek Realu má u Realu, fanoušek Barsi u Barsi a tak dále, ale jako já jsem fakt nikdy neviděl větší zápas, který tam snad chyběla jenom, aby někdo dostal redku. Jak to měl úplně všechno, ale i ty zvraty, i jak Messi dával toho góla, toho na 3-2, já jsem byl naprosto přesvědčený, že byl z offsideu, že Lautaro byl v offsideu. Potom se ukázalo, že tuším Kunde ho nechal hrát nebo kdo. Varan. A já jsem, nebo Varan. Já jsem absolutně neočekával, že by to mohlo být gól. Já byl v naprostém klidu, jsem se byl jistý, že to je offside. A potom boom, gól. A já ty píčo, tak WTF. A potom ani už jsem nečekal, že to Francouzi srovnají. Boom, penalta. A Mbappé to zase jakoby trefil. No to ještě mohli vyhrát, hej, Kolomuány to mal nakopat. No jasně, no ale nejenom Kolomuány, ale Lautaro hned z akce na to měl na hlavě vítězný gol. Dvakrát tam měl. No. Dvě šance tam měl minimálně, co mohli skončit roz úplně v pohodě gólem. Jo, jo. Lautaro mal dvě šance, no. V 105. a v 106. minutě si to pamätám, lebo jsem si to značil do telefonu, keď jsem na to dneska robil video. A ve 120. 105, potom. A potom, ale tam by byl offside. Aha, tam by bol, to jsem tam by bol, aha. Tam by bol odpískaný offside, ale on to aj tak nepremenil. No tak ty píč. Kámo, kdyby dal góla a byl to offside, tak to by mělo naprosto všechno. Johnny, ako ty hodnotíš ten zápas? Že bol to pro teba najlepší zápas v historii, alebo je to také trošku nafuknuté? No tak když si vezmeš všechny ty faktory, jako to, že to bylo vůbec finále, ten samotný průběh zápasu, to, že vlastně většina lidí tam byla nějak jako emočně zainteresovaná, ať už kvůli Messimu, nebo kvůli Mbappému třeba, že prostě vždycky tam měli nějakého toho svého favorita, tak prostě a hlavně, jako, že samozřejmě nejdůležitější ten průběh zápasu, protože když se něco takového stane v nějakém běžném ligovém zápasu, prostě takových zápasů najdeš x prostě za sezónu třeba v Premier League, ale jakoby, když se ještě vezmeš tu váhu toho zápasu, tak rozhodně jako na prožívání toho zápasu to byl jeden z nejlepších zápasů vůbec, ale jestli bych to řekl jako úplně nejlepší zápas, co jsem viděl, tak to asi jako z mýho osobního prožívání asi ne, protože no, do tý 80. No právě, jakože já jsem hodně prožíval třeba zápasy českých týmů v Evropě, v evropských pohárech, tam mě to jako vždycky baví fakt hodně. Plus no, samozřejmě zápasy Arsenalu, no, ale jakože... No jasně, ale to je... Já jsem taky prožíval víc zápasy United. Ale futbalovou krásu to asi nejlepší zápas. No vůbec ne právě. Jakože byl dobrý a vlastně to, co se tam stalo, tak bylo jako nadprůměrný vyloženě, ale vlastně když si vezmeš, že každý týden v Premier League se třeba prostě i v zápase, nevím, Tottenham prostě Bournemouth, tak prostě se stane úplně šílený z obraty a zvraty a hrozně hezký góly a tak vlastně
Čistě objektivně nemůžeš říct, že to byl úplně jednoznačný nejlepší zápas. Ale když vezmeš všechny ty faktory dohromady, tak rozhodně bude hodně vysoko. No a napadá tě nějaký, který byl podle tebe větší, ale nemyslím jako zápasy českých týmů nebo Arsenálu, ale jako obecně pro fotbalovou veřejnost. Tak jestli ti napadne nějaký zápas, který by byl jako lepší nebo větší? Jako takhle z fleku asi ne, ale že jo, jak už i se zmínilo ty debaty na Twitteru o mistrovství 2014 třeba, myslím, že někdo zmiňoval. To bylo jako hodně napínavý. To je podle mě neporovnatelný, tam prostě padl jeden gol, že jo? No jasně, ale tady vlastně do 80. minuty to bylo jako relativně průměrný zápas. No jo, ale on se nehrál vlastně do 80. Tak, že jo? Právě no. Jako, že až od té 80. to bylo jakože šílená jízda, no. Takže asi jako... Podle mě, keď dáme všetky ty suma sumárov, keď urobíme taký ten... Tak za mňa to je najlepší zápas. Ale keby sme hodnotili napríklad iba tú stránku futbalovú, tak fakt, ako povedal Johnny, do 80. minúty... Do 80. minúty proste to nebol zápas Liverpool City, ktorý skončil 4-3 a že obidva mužstva šanca, behali. Vieš, to fakt bolo akože jednostranný zápas. Že ak by sa teda ten Mbappé ten gól nedal, tak si povieme, ty vole, jednoznačné finále, dovidenia, nie je o čom. Hej, ale ono tak neskončilo to tak, nakoniec toho bola veľká dráma, veľké peklo. Ale... A ešte ako taková moje emoce ako do 80. minúty bola taková ako spíš sklamání. Že vlastne... Francúzska určite, ja mega. No rozhodne, že ako oni celý ten turnaj působili ako nejlepší tým, ako nejvyrovnanější, nejdominantnější, i když ako třeba zápas Anglii nebyl ako ten... nebyli prostě celou dobu nejlepší tým, ale pořád působili tak, jako, že to mají pod kontrolou a hlavně, že jsou jako fakt nejlepší, prostě jako Itálie na Euro. Tak nějak mi prostě přišli, že proto prostě dojdou a že Argentina, že měla celkem jako štěstí na los, měli relativně jako lehký soupeře a že prostě nakonec dojedou na té Francii. Ale možná i tím, že Francie tam měla prostě ten problém zdravotní, že oni fakt vypadali, že... Nebo moje taková teorie je, že vlastně oni to i s těma hráčima zkusili, že co vydržíte, jako Giroud, Griezmann a tak. Prostě ty hráči, který potom šli dolů, takže to prostě zkusí a že když to nepůjde, tak je prostě stáhne. No. Ale myslím si, že to fakt nešlo, že oni absolutně se nebyli schopni vyrovnat Argentíně prostě v agresivitě, v intenzitě. Takže jako bylo to fakt. A nemyslíš, že to bylo spíš typama hráčů? Víš, nemyslím než, si. Jakože, víš, očekával by si od Dembeleho, že se jako bude rvát víc, kdyby nemělo Virozu, nebo od Žiruda, víš, že to nejsou jako, nebo že ten střed hřiště, který měli, že Chouameni, no, to je Rabiot, druhá věc, no. Že jako víš, že Chouameni, Rabiot, Griezmann, podle mě jako dostatečně silný střed na to, aby přehráli prostě střed Enzo Fernandez, McAllister, Depaul. Jakože, i když tam byl samozřejmě Di Maria ještě jako čtvrtý záložník takovej, tak jednak takticky samozřejmě to byl super tak, že tam měli toho jednoho hráče navíc a ten střed hřiště v tom prvním poločase jednoznačně rozhodoval, ale jako přišlo mi, že jsou fakt mrtví ty Francouzi, fakt jako na půl plynu, jako kdyby hráli, a že, nebo že oni se jako snaží, ale že to prostě nejde. Já jsem prostě v hokeji vždycky zažil, jako, že když jsem měl, nevím, prostě střevní křipku nebo tak, tak tam prostě tak jako snažíš se, ale nejde to prostě, jezdíš bez energie. Chápu. Ako bez energie je správne slovné spojenie, čo týka Francúzska. Môžeme už iba špekulovať, či to bolo fakt tým zranením, alebo jednoducho možno aj oni boli sami hotoví z toho, že ako tam Argentína jazdila. Lebo fakt Argentína jazdila brutálne. To bolo neuveriteľné. Jo, to bol masakr, no. Oni tak vlastne nejazdili celý šampionát, podľa mňa aspoň. Ja som ich tak nevidel jazdiť. No takhle, jakože mě přišli, jako oni od té doby, co změnili tak nějak sestavu a nastoupili tam ty mladší hráči, ať už jako Araña nebo Enzo, tak prostě mi přišlo, že se ten herní projev Argentiny hodně změnil, že ty první zápasy byly takový jako profesorský, víš, jako proč důchodci si přišli zahrát prostě stará garda s Petrem Švancarou prostě někde jako nějakou exhibici, ale že vlastně od té doby, co tam přišli tyhle ty agresivnější hráči a do toho perfektně zapadli, třeba se mi strašně líbil McAllister, Depaul a tyhle ti hráči, tak prostě vzali najednou za svý ten agresivnější styl fotbalu, plus to, že i vlastně Messi mi přišel, že hrál úplně jinak, rozhodně úplně jinak než dřív v Barceloně a i jinak než teďko v PSG, že prostě hrál víc i zatažený, vracel se, prostě viděl jsem ho skluzovat občas. Jo, jako skluzovat, to bylo pecka. Jako vidět Messi že... robit skluz bylo geniálné. Takže oni jako, to bylo to týmové pojetí jako v tomhle případě rozhodlo. Že tam možná byl ještě jeden takový faktor, že
Francie vlastně už tím, že to vyhrála před 4 rokama a navíc ten tým už je jako hodně novej a dá se říct, že většina z těch hráčů bude mít svůj pík třeba až za ty 4 roky, což prostě hráči jako Tchouaméni, Mbappé a tak dál, tak prostě jsou ještě dost mladý na to, nebo jako většina toho týmu, aby za 4 roky jako by mohla ten titul klidně vyhrát znova. Zatímco Argentina teď jako cítila, že teď anebo už jako nikdy, zvlášť když je tam ten Messi, jo. Takže jakože Argentina musela a Francie mohla. A možná i ta motivace vyhrát to pre Messiho u těch hráčů byla obrovská, lebo to každý musel cítit tu tiahu na těch ramenách, že len teraz to může vyhrát ten Messi, my s ním tu hráme toľké roky, tak len teraz, tak je tam prostě fakt tam, nevím, či to bylo to výrozou alebo něčím, ale keby jsme nevěděli o té výroze, tak povím, že motivácia hráčů Argentiny byla fakt trikrát větší to vyhrát. Tým, ako hrali. Mm-hmm. Do tej 70. minúty to bolo neuveriteľné. Fakt, ja som bol hotový z toho, ako tam behali, ale hlavne, ako bolo aj Francúzsko, ako bolo pasívne. Ako to, že budeš vo finále makať, povie si, no tak to môžeme očakávať, čak je to v finále, tak nech makajú, hej, však proste sú to hviezdy, zarábajú peniaze, chcú vyhrať. Niekto by to povedal takto. Ale skôr tá pasivita ma prekvapila tých Francúzov. Ako oni boli úplne v prdeli. Kámo, a hlavne, ja som to tam říkal, myslím, o poločas, že nebo nechce po poločase, oni prostě prohrávali o poločas a oni nenapadali. Oni nehrali fotbal, neběhali ani. No jasně, ale já jsem to nechápal, že prostě jak to, že nenapadali, víš, že v momentě prohrávali 2-0 a prostě nenapadali a já vtf, co to je? Takže... Ale rozhodně jako, kdybych ještě měl vypíchnout třeba nějakýho hráče, který to absolutně změnil, tak já jsem to psal už v tom chatu, že vlastně kdo byl hráč, který byl teď u všech velkých obratů nebo návratů do zápasu posledních 2 letech, nebo vlastně pořád v rámci jednoho roku posledního. Třeba i v Lize mistrů a tak. Tak když hovoríš Ligy, máš to Kamavinga mi napadne. No jasně, Kamavinga. Prostě on jako od té doby, co přišel spolu s Komanem, tak od té doby teprve Francie jako začala hrát. Ale on je v reále hrá tak výborně, že z lavičky. No jasně. Jo, přesně tak. Ale on byl skvělý, on prostě jako odebíral míče, on neudělal snad jednu přihrávku dozadu, on všechno jde prostě dopředu a hlavně přesně. Ale zajímavé, že když hrál v základě, jakoby... že často je až nevýrazný, to je zajímavé. Ale to fakt z té lavičky tam vyhovuje, přijde. Mu vyhovuje hrát proti unaveným hráčům třeba, no? On je hodně energický, no? No hodně energický a prostě fakt on, když přijde do té zálohy, to je vždycky jakože brutál, jak to on tam oživí. On tam a hrál jako levýho beka. Změní celý tým prostě. Jo. To je nějaké. Je to masakra. Možná mohl spíš napravo bych ho možná dal, protože Tea bych tam nechal a naopak Kunde hrál fakt hrozně. Jo, určitě. A zároveň i víš, prohráváš 2-0 a sundáš Tea, to mi taky přišlo zvláštní, že víš, že... No, že prostě bych ho tam nechal, radši bych sundal taky toho Kundeho, no, ale hele, ve finále to fungovalo, Mbappé jako to tam dvakrát jako trefil, ale jako takhle nebejt tý hrubky toho Otamendiho, tak se o ničem tady nebavíme. Ne, ale jako... Vydali gól, hej? Nevím. Ale to bylo takový, že tam je to nakoplo, že víš, že on udělal tu hrubku a penalta, že jo, a ten druhý gól vlastně ani nevím, prostě jak pořádně vyhráli, vzniklo. Takže... Že Otamendi mu pořád dlužíš večeři, podle mě. Jak to? Však já, jakože on odehrál velmi dobrý turnaj, o tom nepochybuji, ale já říkám, tohle je Otamendi. On hraje skvěle a pak ti něco totálně dojebe, to je stejný jako David Luiz. O Davidu Luiz... No David Luiz stačilo na to, aby to vyhráli. Jo, takhle. Jo, to je pravda. No. Argentina no, vyhrála MS s Otamendim v základě. Je to tak? I s handicapem hráli, ty vole. I s handicapem vyhráli. No, je to tak. Je podle toho větší handicap Argentina s Otamendim nebo Guardiol s Lovrenem? Jednoznačně Argentina s Otamendim má horší. Ne, nevím, okay, ale hele, ne, jakože samozřejmě jako Otamendi je lepší jak Lovren, jo, ale to je i spíš tím, že jak hráli Chorvati, víš, že Chorvati hráli v hlubokém bloku totálně a tam jako těžko, víš, tam těžko tolik ukážeš chyby těch stoperů. Samozřejmě Lovren, kdyby hrál v nějaký vysoký obraně, je úplně v prdeli a vůbec nemá šanci stíhat a určitě by byl horší v Argentině než Otamendi. To je jako určitě, jo. Ale tak, no. Velkou témou, alebo velkým momentom určitě bylo ještě aj to, ako si to rozdali ty dvaja hráči z Paríža,
teda menovite Messi a Mbappé. Čo hovoríte na ten súboj? Akože to bolo geniálne, že oni vlastne, oni si z MS samozrejme futbali o 11 hráčov na jednej strane, ale oni si z MS doslova urobili akože svoju vlastnú bitku, že to bolo fakt Messi versus Mbappé. Tak čo hovoríte na tento súboj? To takto geniálne individuálne výkony na oboch stranách, aj keď viem, že Mbappé do tej 70. minúty bol fakt, že neviditeľný, ale suma sumáro veľkí hráči to dokážu strhnúť a on dal hat-trick vo finále v 23. To je neuveriteľné, plus ešte potom rozhodol tú penáltu. Tak čo hovoríte na tie výkony, či už Messiho alebo Mbappého? Vo finále, obaja, to niečo nevídané. Luky, môžeš ty. Naprostý králové oba dva. Naprostý králové. To je, nejako za mňa je to úplne nieco neuveriteľného, že ešte práve, že to je to finále, že jo. A to je za mňa ako crazy. Jako, asi v tom finále bych to dal spíš Mbappému. Protože Argentina mi přišla fakt brutálně tým, že jak Messi táhl celý turnaj jako Argentinu, tak samozřejmě ve finále byl taky výborný, o tom jako žádná, ale tam mi přišlo, že byla výborná celá Argentina, zatímco Francie byla úplně v prdeli a prostě pak přišel Mbappé a zachránil je. Takže jako, ale oba dva absolutní králové, jako jeden dal dva, druhý tři góly. Bomba, bomba, bomba. Co ty, Johnny? Jako za celý turnaj, nebo kde bych to měl jako takové. Ne, za to finále turnej. Jako asi. No jasně, jo, jasně. Jako vždycky jsou tam jako nějaký herci v hlavních rolích, ale tady to bylo vyloženě jako o nich, že u těch nejdůležitějších okamžiků byly právě oni. Že častokrát se v těch finále stávalo, že tam prostě vybouchne někdo jako GC nebo tak, že prostě si lidi pamatují jenom toho jako v uvozovkách neznámýho hráče. Ale tady vyloženě no, to finále si prostě vzali pro sebe ti nejdominantnější hráči svých týmů. No. Jako můžu jenom do toho, já bych upozornil Di Mariu, protože jako Di Maria do 60. minuty za mě byl nejlepší hráč na hřišti. Jo, tak on ani nebyl asi zdravotně v pořádku natolik, aby zvládnul celý zápas. Ne, takže to bylo vyloženě nebyl, vidět, nebyl, že on tam půjde jenom na určitou část zápasu a prostě zkusí tam s tím něco udělat a povedlo se. Takže tady i jak si trošku hejtil Scaloneho na začátku kvůli Lisandrovi, tak podle mě takticky jako ukázal některé prvky, který jo, má můj respekt, který pomohl Argentíně vyhrát titul. No. Mm-hmm. Ale za mě, já čo by som vyčítal možno trošku Scaloneho, už keď jsme jeho načali, za mě stredal hrozně neskoro. Ako dobré, išel dole Di Maria v 68, jak se nemýlím, ale potom vám to nepřišlo, že až moc čaká. Mne už tí hráči proste tej Argentíny prišli hrozne vyšťavení a vlastne on vystredal potom druhýkrát, ak sa nemýlim, až v predĺžení. Neviem, akože za mňa... Ako koho by tam poslal, no? Jakože třeba mne prišlo, že vždycky, když prišiel Paredes na hřiště, takže Argentína hrála třeba o 30% hůř, že fakt jako ten střed, ktorý oni našli během toho turnaje, tak byl jako neporovnatelně lepší než to, co měli na lovičce. Takže možná to prostě se bál, ale že i unavení hráči prostě budou lepší než ty, který by tam přišli. Ale oni byli za mě už až extrémně unavení v středě pola. Ako tam potom přišel Montiel místo Molinu, back, ale střed ihriska vlastně až Paredes 102 a Lautaro 102 za Alvareza. A akože De Paul byl u mě úplně už vyšťavený. McAllister hral do 116. minúty a to v akom tempe oni hrali, hej? Že, neviem, mi to prišlo také už trošku, že neskoro, no, že tam bolo vidno, že OK, prišiel Acuña skôr ako ten Coman s Kamavingom, ale fakt ten Coman Kamavinga urobili úplný vietor, Acuña vietor neurobil a potom bolo vidno, že ešte prišiel ten Fofana, zase tam začali jazdiť, že to Francúzsko mi prišlo také oveľa, bolo vidno tie stredania, bolo to cítiť. Kdežto v Argentíne hovorím si, ty vole, že už nech strieda niekoho, hovorí, nech pošle toho Dybalu aspoň, alebo neviem, akože fakt som bol z toho taký, že mi tam chýbala energia už potom v tom predĺžení, hoci oni sa chytili v tom predĺžení trošku Argentínčania po tom šoku, ktorý tam dostali od Mbappého, ale to by som tak trochu možno vytkol, že za mňa už teda až sa moc dlho čakalo, no, na nejaký impuls, že ja som si hovorím, ty vole, však nech strieda, ty vole, však oni dajú ešte tretí gól. Hej, v tom riadnom hracom čase, od čoho nakoniec neboli ďaleko. Že tam som čakal nejaký priestor, že ty vole, tak oživím to, alebo zmením to. Dostali sme 2 góly za 2 minúty, 10 minút do konca, alebo 15, a on je s tým spokojný, akože, neviem.
tam mi to prišlo taká akože priestor pre nejakú reakciu. Neudialo sa to, nakoniec to dobre dopadlo, ale tam som bol taký, že ty vole, tak pošli tam niekoho hore, však dostali ste 2 góly za 2 minúty. Treba s tým niečo robiť. Vravím, stred poľa odchádzal. Neviem, jo, taký môj tam, postoj. Ja som v tomhle asi taky, jako, že tam nejaký střídaní mohli přijít, ale Johnny to říkal dobře, že tam prostě nikdo jako další nebyl, nehledě na to, že na Paradese jsem úplně zapomněl a ten byl jednoznačně měl být vyloučený za ten jeho šílený zákrok, že jo. To, to bylo jako naprostá vražda, nechápu, co, jak mohl zůstat na hřišti. To byla jako další věc, na kterou jsem zapomněl, když jsem na začátku vyjmenoval ty zákroky. Koho to totální vražda, ty vole. Nevím, kámo, ale tam šel kolíkama přímo úplně naproti, úplně jako naprosto jasná červená, jako úplná šílenost, ty vole. A hlavně on měl být vyloučený v nějakým předchozím zápase, on je úplný magor ten Paredes, to je úplný retard, že jo. Mm-hmm. Takže, no. Paredes klasik, no. No jo, blbec. Takže, no, takže tak, to, na to jsem ještě zapomněl, no, tam to bylo víc. Mm-hmm. Ale tohle to jinak zažívám každý týden, no, protože Arteta v podstatě střídá až v 80. minutě jako první. A tady mi to přišlo, jenomže nakonec potom mu musíš dát kredit, že to vlastně udělal takhle, protože se prostě vyhrálo. No jasně. Takže možná nakonec i to byla dobrá volba Scaloniho, že třeba by to dopadlo ještě hůř a Francouzi by dal ještě třetí gól. Jasně, to nevíme. Ale přišlo mi to také, že očekával jsem po těch dvou góloch, že aspoň to nějak změní, že nějaká reakce přijde, lebo fakt Argentina se potom rozsypala po těch dvou góloch a vážně to bylo i také prežívání do konce toho polčasu, hoci tam bola tá, ešte myslím, Messiho strela v závere. Teraz neviem, či to bolo v závere druhého polčasu, alebo v závere predĺženia, to už si nepamätám. Ale že vravím, že čakal by som ty kokso, že tam príde nejaké oživenie, no neprišlo. No. Nakoniec to ale pre Argentínu samozrejme dobre dopadlo. Nejaké postrehy ešte k finále, alebo hoci aká myšlienka k tomu, sme to rozobrali po hráckej stránke, rozhodcovskej stránke, emočnej stránke. Luky, máš tam ještě něco, co bychom tam rozobrali? Ani ne, jako prostě užil jsem si to jako svině. Takže krásný zápas. Jsem mega rád, že ten zápas vlastně... No, že tohle bylo finále. Je to prostě hrozně hezký zakončení mistrovství světa, takže... Musím říct, že tenhle zápas mi úplně změnil pohled na to, jak si budu pamatovat to mistrovství světa. Protože tam mě fakt spoustu zápasů nebavilo a nedokázal jsem do toho jako emočně vtáhnout do těch zápasů. Ale teď už vím, že z toho mistrovství světa budu pamatovat jako brutální. A vlastně jenom díky tomu finále. No. Že příběh Maroka a podobně v těbe nezanechal nějakou stopu. Tak já jsem Maroku nefandil, když jako já jsem Maroku fandil v jediném zápase. Nebo tak ve skupině jsem mi neřešil. A potom jsem jim fandil proti Španělům, ale tak kámo, víš co, vyřadili Portugalce, tak proti Portugalce jsem jim nefandil a když vyřadili Portugalce, tak jsem na jim měl nervy a chtěl jsem, aby skončili, že jo. Víš, takže jako můj příběh z Maroka byl takový, že říkám, kurvy, vyřadili Portugalce, tak a jedou domů. Okay. Takže jako můj příběh s Marokem nebyl žádnej, no. Johnny, tě by změnilo finále nějako pohled na tyto majstrovstva světa, alebo nie? Ne, tak jako... Já jsem se to snažil nějak oddělovat prostě to, abych to mistrovství vnímal jako fotbalově a na druhé straně všechno to ostatní. Takže fotbalově na mě působilo celý to mistrovství vlastně dost pozitivně. I vlastně častokrát jsme myslím mluvili o tom, jestli je jako gólový, jestli je to zajímavý, jestli je to hezký fotbal, tak teďko myslím, že je nějaká statistika, že od roku 98 nepadlo na mistrovství světa víc gólů. Takže to je taky zajímavý, ale jako ještě jeden take z toho finále je určitě prostě Alexis McAllister. Pro mě to byl hráč zápasu mimo těch dvou. Jako ten neskazil přihrávku, ten byl u všeho důležitýho stejně jako vlastně dá se říct jako ten Messi, takže na něj bych nechtěl, aby se úplně zapomnělo. No. Do toho jsem si všímal jako po každý. No. Ten jako co tam udělal, ten byl všude, fakt všude. To je náš klub v Brightonu prostě. No, teď se říká, že možná by snad mohl přijít k nám, takže to. I když prej ještě jedna co zajímavost o tomhle klubu, že... K nám to že... ty myslíš? K nám? No, no, to spíš asi ne. Okay. Úplně neberu jakoby k nám do United, no. Jakože ještě to asi chvilku potrvá, než tohle to budu mít. Ale je docela zajímavý, že třeba, že si z něj dělají všichni srandu, že snad ani neví, jaký je hlavní město Argentíny a neumí španělsky, protože tam v životě nebyl, ale jenom je reprezentuje, takže tak.
Jako kdo ten McAllister? Jo. Ty pičo, hodně dobrý. Ale hrál. Vždycky jsou na něj jako mýmy, že když má dělat rozhovor prostě pro argentinský média, takže prostě neumí, že neumí ani pozdravit. Hodně dobrý. Ha! Hola! Je, a jak se oni zdraví? Si hola, no. Španěl jak McAllister. No, každopádně okrem toho brutálného finále, kterému jsme venovali teda... Za chvíli jsem tady, jenom za chvilku. Jo, kterému jsme venovali teda 3 čtvrtě hodinku, jsme tu mali aj súboj o tretie miesto, který teda skončil víťazstvom Argentíny v podobe výsledku 2-1. Chorvátska. Chorváti vlastně teda úspešně naviazali na tie majstrovstvá sveta z roku 2018, kedy skončili druhý, teraz sú tretí. Luky, ako by si zhodnotil tých Chorvátov, že dve majstrovstvá sveta, výborné výsledky, druhé miesto, tretie miesto, celkom akože fajn je, akože treba pochváliť, samozrejme, ide to za Modričom, to je taká akože postava, ale aj výborný manažer teda, Zlatko Dalič. Čo ty a Chorváti? Ne, tak jako brutální, jako jedno mistrovství, druhý, potom třetí, to je masakr. Jako pro takhle, jako v úzovkách malou zemi, jako je Chorvatsko. To je úlet jako úplnej, takže velký big up pro Chorvaty a asi to není tým, který někoho ohromí tím, jak hrajou. Ale ty výsledky mají. Samozřejmě chybí jim nějaký ofenzivní hráč, prostě já si myslím, že by mohli pomyšlet i na nějaký lepší umístění, jakože, nebo lepší umístění, klidně to i vyhrát, ale prostě jim chybí nějaký někdo, kdo prostě dokáže dát gol, anebo obecně i přejít jeden na jednoho aspoň, nebo něco takového, že tam prakticky nikdo takovej není. To jsem říkal minule, nejlepší ofenzivní hráč je tam Perišič, co hraje obránce v Tottenhamu. To prostě ti fakt řekne jako hodně. Takže tam jim chybí někdo takovej, ale obrana a hlavně ta záloha je neuvěřitelná. Jako. To je prostě, a to je jedno kdo z nich, ale Modrič, Kovačič i Brozovič jsou magoři. Magoři. Jakože, hlavně jako Modrič s Kovačičem, toto je, jako je neuvěřitelný. To je fakt neuvěřitelný. A Modrič jako naprostý respekt, jemu bude 38, ty vole. A ten týpek si to ničí. To je fakt crazy. A není to o tom, že by tam jenom hrál, ale on fakt hraje pořád brutálně. Já to nechápu, já tomu absolutně nerozumím. Ale je dokonalý Modrič. Jo. Tak. Celkem to zbůral. Johnny, jsi tu? Jo, už jsem tu. Jaká je otázka? Čo hovoríš ty na Chorvátov? Minulé majstrovství světa druhé místo, teraz třetí místo. Mně letos přišli, že hrali fakt hrozně. Jakože úplně od začátku. To asi každému. Tak na něj to bylo jako... Jo. Přesně tak, no. Jakože mě přišli úplně stejně špatný jako třeba Belgičani. Ale vlastně pořád tím tak nějak jako... Oni hráli hrozně, ale ty zápasy vyhrávali. A vlastně takhle tak nějak doklopítali až ke třetímu místu. Ale je vidět, že vlastně tohle je takový jako poslední tažení týhle generace. A že týmy jako Chorvatsko, Belgie nebo tak... tak prostě nemají takovou základnu, aby mohli mít dvě stejně dobré generace hned za sebou. Takže si myslím, že až tihleti hráči, včetně v čele s Modričem, jako odejdou. Ale kdo prostě tam vlastně další... bude končit, že? Jak tam bude končit jako Modrič, no, Lovren, dobrý, ale jinak jako... Možná Brozovič, Kramarič už jako... Nebo, tak víš co, tak on už jim bude třeba prostě, třeba když se vezme další mistrovství světa, za 4 roky už budou buď všichni v důchodu, anebo jim bude přes 30. Takže vlastně tam zůstane třeba Guardiol a těžko říct, jestli dorostou ti, co jsou tam teď jako mladší. No. Ale tak minimálně Brozo, Kovačič určitě tam furt budou, že jo? Nebo kolik je jako Brozo? Jo, Brozovičovi teď Brozov je 30, ne? Něco takovýho. No, fakt myslím, už, že 30 jo. Má Brozo. Já už to čekujem, ale myslím, že 30. Jo, 30. Jo, máte pravdu, jako, ty jako vašiš. Bude mít 33, no asi. Kovačiči má tak 26? Podívám. Možná je víc. Takže ne? Ten... 28? No, tak to už má kytáhne na 30, takže jako ty hráči už jako
Nemyslím si, že další mistrovství světa třeba si ještě budou tak dobrý. Ta generace jako Evropu... která vlastně odišla. Jo, právě no. S výjimkou, že vlastně aj Perišič končí, hej. Tak kdo je tam jako mladý, že jo? Guardiol, možná Borna Sosa. A jinak... Jinak ten, jak se jmenoval? S německým jménem v útoku, co tam vždycky chodil jako žolík. No to je jedno. Každopádně tam nepřišel docela zajímavý, takový jako... Fejkový Haaland vzhledem. Fejkový Haaland. Kolivakovič bude mít 31. To je jako na brankára v pohodě, uvidíme, jaké formy teda bude, to bylo jeho životní. A to mi přijde, že Livakovič se řeší jako talentu strašně dlouho. A je třeba Práža určitě známa z manažera, že Livakovič je tam vždycky jako takový diamantík. Jo, takže, měl jsem ho v Leicesteru. Jo, nevím, jestli vůbec jako někdy bude chtít přestoupit, no, už je v tom záhřebu strašně dlouho. Ale asi ta generace teda už skončila, no. No ale na Euro si myslím, že ještě budou jako aktivní. Ako na Evre ještě můžu být určitě aktivní. To s tím souhlasím. Zvlášť, když tam teďka bude ještě víc týmu, ne? Myslím, mám pocit. A vlastně i na mistrovství světa bude víc týmu. A skupiny iba po troch, čiže mohlo by to být aspoň dramatickejšie trošku. Jo. Protože vlastně budeš hrať iba dva zápasy v skupině a v každom zápase pôjde o niečo, no. Že nebude to len také, že ej vole, no tak teraz môžem realizovať, teraz môžem prehrať a tak postupím so 4 bodami, no. Jinak tady píšou Lovro Majer, se jmenuje ten útočník. Jo. Ten se mi líbil docela, vždycky jsem tam přišel a to oživil. Ale vlastně, že o jejich útočník číslo 1 byl Kramarič, takže taky je otázka vlastně. No, a tak na kom to chtějí vlastně postavit, ty. No. Tak hlavně ty ofenzivní hráči byli hrozný všichni, že jo. Kramarič. Perišičovi taky už 680, že jo. No práve, to už je dinosaurus, ty vole. Ako on tam bude asi vždycky závodiť, ty vole, a keby tam bolo 4 roky, tak tam proste tú lineu bude držať. Ale no, asi generácia Chorvátska už skončila, ale akože uhrať na dvoch šampionátoch, ty vole, tretie a druhé miesto v takej konkurencii svetovej, keď sa to vlastne od Chorvátov ani neočakávalo, je fakt brutálne. Rozhodne. No. To je fakt veľký úspech. Oni jako tam bylo hrozně vidět, jak těží z té zkušenosti, jak si vlastně namazali na chlaba Japonce, který mi přišlo, že byl rozhodně lepší v tom zápase, ale vlastně v té kritické chvíli, tak tam úplně jak dali jak páni, že jo. A tým Brazilčanom? Si nepochyboval, jo, přesně, no. Ty vole. Vystačila jedna šance prostě. Jedna šance. A úplně to zvrátili. Jedna šance a pár penál, no a bylo vymanované. Takže Chorváti skončili teda na tom treťom mieste, štvrté je Maroko, to bol akože krásny príbeh vlastne povedať afrického mužstva, historicky najlepšie umiestnenie z tohto kontinentu. Kto vás tam tak najviac zaujal? Samozrejme, určite je tam meno akože Hakim Ziyech, ktorý hral veľmi dobre, Hakimi hral veľmi dobre, Amrabat hral veľmi dobre, stredný záložník, ktorého sme rozaberali v rozkecáno, zabudol som jeho meno, Unahy. Veľmi zaujímavý. Roman Saiz, stoper, fantastický šampionát. Tak kto vás tak najviac z toho... Buno, výborný teda, gólman. Kto vás tak možno najviac zaujal, alebo koho by ste tak ešte možno vypichli z tohto týmu? Môžeš, Johnny, teda začať ty? No, to je zaujímavý, že vlastne celá to základní jedenácka. Že všichni tyhle ty hráče bez fleku, ať buď teďko už jsou v top týmu, anebo by mohli udělat nějaký krůček dál. Že samozřejmě taková největší jistota byl Hakimi, ten jako rozhodně, až budeme dělat tu sestavu, tak ho tam uvidíme. Ale Amrabat si rozhodně řekl o to, aby Conte mohl mít 60. středního záložníka ve svém týmu. Vážně věříš, že půjde do Spurs? Jako mluví se o tom, ale asi ne. Jako, tak je z talianské ligy, Paratici může potěhat za šnuročku, pozor na to, nezabudujeme. Ale kolik defenzivních záložníků ještě potřebuje Conte. Ale on ho dá na hrot a bude to fungovat. Takže no, třeba En-Nesyri, docela zajímavý jméno, který vlastně skočil snad ještě o 20 cm výš než památnej Ronaldo v výskok za Juventus. Že? Takže to bylo rozhodně hezký okamžik. No a ten golman, no. Sice jsem vlastně říkal, že Livakovič podle mě předvedl jako lepší výkony na to mistrovství, nebo jako individuální, ale ve spojení vlastně s tou výbornou obranou byl Bunu jako neskutečný golman. A
že jsem vlastně nejdřív ho neměl rád třeba ty 2 roky zpátky, když vystrnadil Vaclíka ze Sevilly, tak teďko je vidět, proč to tak asi bylo, no. Ten kluk má taky všechno. Mm. Luky, čo ty a Maroko a ty výkony tých hráčov, ktorý ťa možno najviac zaujal? Jo, tak mě nejvíc bavil ten střední záložník, ale ne Amrabat, ale to jméno Ouna. Unahy. No, tak on mě hrozně bavil, protože on měl právě kombinaci výborného fyzického fondu, silný v osobních soubojích a zároveň skvělý na míči. A já už jsem to říkal právě v tom rozkecánu, že on mě třeba zaujal více k Amrabat, který byl teda mnohem více jako hypovaný a tak, ale mě tenhle týpek zaujal teda víc a dost se mi líbil. Takže já bych asi vypíchl jeho, ale obecně to Maroko jako hrálo dobře, nebo hrálo, ale jako jo, hráli prostě dobře a hlavně jakoby směrem dozadu, tam souhlasím s tím golmanem, souhlasím s Amrabatem, těch hráčů ale tam bylo víc, který... Za mě to Maroko v semifinále a o tom zápase taky město ukázalo, že aj vie hrať futbal. Jo, určitě. Ale to oni od začátku. Jo, ale myslím, že postupili do toho semifinále možno skrz tú defenzívu cez tých Portugalčanov, no jednoznačne. Ale potom ukázali, že kurni, keď chcú, tak akože vedia hrať aj futbal. Že nemusí to byť iba výborná disciplína v obrane, ale že vedia aj zapnúť skvelo dopredu, dokonca ešte aj dominovať. Takže to by som chcel vyzvinúť z tých posledných 2 zápasov. A kľudne po Johnny. Ale jo, že vlastne ešte pred tým zápasem se Španielama, tak vlastne v tých základní skupine oni hráli, oni vlastne ako jeden z mála týmu hráli v podstate ako striktne vždycky rozehrávku odzadu. Hráli na hodně krátkých přihrávek, ne žádný nákopy dopředu, prostě jako snažili se držet míč a tak, ale vlastně tam ten, vlastně ještě o něm bude řeč, o tom trenéru, teď mi vypadlo jméno, který u nich asi tak jako 14 dní s cestou, tak vlastně... Konkrétně je to 81 dní před MS přišel, ale před prvým zápasem. Jo. Tak ukázalo jako fakt dobrý tahy, no, že vlastně on tohle, to, co hrál ve skupině, tak potom proti Španělům vlastně úplně změnil a začal právě hrát proti Španělům, který se snažil hodně držet míč absolutně jednoduše a přímo čaře. A zase na Portugalce vymyslel ještě trošku něco jiného a tam to vyloženě jako ubetonovali. Takže tam podle mě Maroko je teďko vnímaný jako ten úplně nejvíc defenzivní tým, co kdy jako hrál na mistrovství světa, ale myslím si, že ukázal jako víc tváří a není to tak plochý, že by prostě jenom to byl beton a nic jiného. Ale jako z těch 2 rozhodujících zápasech, které jich dostali do semifinále, dá se povedat, že předvedli výborný defenzivní výkon a potom v úvodzovkách už se mohli ukázat, protože už podle mě ten svůj strop dosiahli a už to nešlo tak, už nechcem povedat, že o nič nešlo pre nich, ale už to bylo také, jsme v semifinále, pojďme, jakože ukážeme možno světu, alebo aj v tom zápase o 3. místo, už to mohli nějak ukázat, hej, že jednoducho, OK. No tam spíš šlo o to, že oni dostali gola v 6. minutě. Podle mě, kdyby nedostali gola v 6. minutě, jak to vypadá úplně stejně ten zápas a betonujou úplně stejně jako s Portugalcem. Ale zase vyčítat jim to nemůžeme. Ne, to určitě ne. To určitě ne. Suma sumárov, a keď dostali ten gol v té 4. minutě od toho Tea, tak aj potom aspoň ukázali, že ty vole vedia aj trošku zatlačiť to Francúzsko, čo je určite skvelé. Hej, samozrejme je to aj tým, že Francúzi možno už tu brániť alebo niečo, ale proste ukázali, že vedia. Že nie je to také, že prehrávame 0-1 a o, kľúci, pohoda, ešte bránime, však máme čas 10 minút, hej, jak Conte niekedy do Spurs. Takže v tomto smere Maroko, akože veľký shoutout, jednak pre manažéra, Regragi, a to vyslovujem správne, a jednak pre všetkých hráčov. Je to Maročan, alebo je to nejaký cizinec? Inak sa týka, toto neviem popravde. Toto neviem. Nejak portugalsky to znie. Už to kontrolujem. Jo, je to Maročan. Walid Regragi. Tak to bude národní hrdina. No. A tak asi zaslúženie. Fakt klobučík takto nejako dole. To bývalý reprezentant Maroka. No a máme tu nejaké zaujímavosti, padlo teda 172 gólov, čo je teda ten rekord od tých majstrovstiev sveta 98. Najlepším strelcom šampionátu sa stal teda Mbappé so 8 gólmi, druhý bol Messi so 7, potom bol Alvarez a Giroud. Najviac čistý kont Pickford, Bunu a Martinez. Zlatú rukavicu teda si
vyzdvihol, alebo ako to povedať, vyonanoval. Emi Martinez, cena pre najlepšieho mladého hráča, teda pre Enza Fernández, a mimochodom predtým to získali hráči ako Mbappé, Pogba, Miller a Podolský. Áno, takže vidíte, era Podolského sa už píše od roku 2006. No a teda tú zlatú loptu si opäť teda vyzdvihol Leo Messi. Bola tam prestávka, kedy to získal teda Luka Modrič. Takže to sú nejaké ocenenia. L'Équipe, denník francúzsky, vyšiel aj teda s najlepšou jedenáctkou podľa nich. Tá vyzerá nejako takto. Livakovič, Hakimi, Saiz, Guardiol, Acuña, Enzo, Amrabat, Modrič, Saka, Messi, Mbappé. To je najlepšia zostava podľa L'Équipe. My sa k našej dostaneme. No a keď sme si podali nejako takto tieto ceny, tak ako by ste zhodnotili tieto majstrovstvá sveta, tak to nejako všeobecne v globále. Infantino, náš obľúbenec, rozpráva, že to boli najlepšie majstrovstvá sveta v histórii. Luky, vnímaš to aj ty tak, alebo jednoducho je to také, že nie? To nevím, to se hrozně těžko hodnotí jako nejlepší v historii. Jako po tom finále je to prostě hrozně složitý jako hodnotit mě. Nebo takhle, řeknu, že ne, protože mě do finále to úplně nevtáhlo. Mě prostě to vtáhlo až v momentě, kdy... No prostě to finále bylo za mě nejlepší zápas jako ever. Ale to mistrovství určitě nebylo nejlepší. Za mě to nemělo emoce, že tam nebyli fanoušci. A ako to hodnotíš z pohľadu toho, že to bolo v zime nakoniec? Lebo o tom sa tiež dosť špekulovalo, že v zime, aké to bude mať následky. Išiel by si do šampionátu ešte raz v zime, alebo podľa teba tento experiment nevyšiel? Spätne mi to asi nevadilo. Mhm. Ale byl bych radši v létě, ale to je kvôli tomu, že pro mňa je priorita proste klubovej fotbal, že jo? Mhm. Takže asi byl bych pro spíš v létě, ale jako tohle mi vlastně vůbec nevadilo. Mm-hmm. OK. Johnny, čo ty, je tento šampionát byl nejlepší v historii a čo vravíš na tu atmosféru a na ten zimný pokus teda? Mm-hmm. No, jako pro mistrovství světa a pro tuhle tu jako značky FIFA, tak si myslím, že je to nejlepší, co mohli udělat, protože právě protože to nebylo v létě, tak to přitáhlo víc lidí, než kdyby to v létě bylo, protože v podstatě nebylo co jiného sledovat a lidi nebyli prostě na prázdninách. Takže to podle mě sledovalo, nebo aspoň jako co tak nějak předpokládám, že to sledovalo víc lidí, než kdyby to v létě bylo. A pro mě osobně, jako když tam vidíš prostě toho Infantina s těma emírama a tak dál, tak to prostě nepůsobilo dobře skrz všechno to, co zatím stálo. Ale čistě fotbalově, jak už jsme říkali, tak prostě to byl super šampionát. Nevím, jestli to jako nejlepší, co kdy bylo, to asi jako ne. Ale jinak jako ta akce jako taková byla super. I ty zprávy o tom, o organizaci a o tom, jak to vlastně všechno zvládli, tak bylo super. Nebyly žádný kontroverze, co by jako nějakýho zatýkání za něco. No. K té organizaci tak tam úplně ne, protože to mám z přímých zdrojů. Jestli jste zachytili na Twitteru, jak se lidi tam nemohli dostat kvůli vízum. Mm-hmm. Zachytili jste to nebo ne? Já ne. Ne. Ale právě okay. Od všech jiných komentátorů, co tam byli a tak právě říkali, že úplně, že super organizace, že nic lepšího nezažili. Jo, takže... hele, tak já jakože, jako plný Twitter je toho, že spoustu lidí si koupilo lístek, zaplatilo si ubytování a nakonec nedostali vízum, což není problém jakoby prostě FIFA, ale je to problém jako Kataru. A že prostě nestihli dostat vízum, že ho dostali pozdě, a mám jakože i ne úplně přímou zkušenost, ale hodně, protože můj jako kámoš, hejtris, který taky jako streamuje a tak, tak on měl jet na zápas... Brazílie, Chorvatsko a Argentína s Holandskou, myslím. Tak čtvrtfinále, tak možno by to aj sedělo. Jo, byly to čtvrtfinále, hrál to v jeden den ty zápasy. Mm-hmm. Takže myslím, že to byly tyhle dva zápasy, nejsem si to projistý, ale prostě byla to určitě Brazílie, a nevím, co bylo ten... Jo, byla to určitě Argentína. Je to ono, určitě. Jo. No a on tam neletěl s tím, že
on to teda jakoby neplatil, jo, ale prostě jenom letenka stala 70 tisíc. A nakonec tam neletěl, protože nedostal vízum. Ale ne, že ho nedostal, že by odmítli, ale prostě, že mu ho nestihli dodat. A to tam volal několikrát a vždycky, když zavolal, tak mu řekli, hele, řešíme to, neboj, dostaneš to. No ale nakonec to nedostal a nemohlo odletět a doteďka to vízum nemá. To je prostě, jaká doba to je, že jo. A tohodle je fakt plný Twitter. Já bych to taky bez něj nevěděl, ale on mi to pak ukazoval, že tohodle je plný Twitter, že jsou stovky lidí, kteří jsou jako nasraný, že fakt měli zaplacený zájezdy, měli koupený lístek, hotel, letenku a nakonec nedostali ty víza a že všem říkali prostě to stejný, že na té infolince, která řešila víza, takže je uklidňovali, že ty víza nakonec jako dostanou, že se nemají čeho bát, že prostě těsně před odletem je dostanou. To by mě zaujímalo, takže to jenom, jako to teda to jenom k té organizaci. Lebo ja som bol akože nepriamo v Katare, ale bol som v Jordánsku a tam to fungovalo tým štýlom, že turistické víza si mohol teda iba kúpiť a keď si ich kúpil, tak si ich mal. Že jednoducho ty si zaplatil poplatok a víza si mal. A neriešilo sa nič viacej. No tady bylo, víš co? Pas, takže ty si to musel mít... Možná by mě zajímalo spíš do Ameriky, když si letěl, tak jak dlouho dopředu si to musel vízum jako dělat. Ještě když to bylo jako pracovní vízum. Myslím u Velka. Jo. Tak já jsem šel na jiné víza, na jaké půjdeme asi na majstrovstvá světa. Já jsem šel aj na pracovné víza. A já jsem vlastně musel čekat na pracovné povolení. A když mi vystavili pracovné povolení, tak jsem se přihlásil na ten pohovor. A víza mi vystavili na tom pohovor. Ten pohovor je fraška, to malo 5 alebo 10 minut. A šel jsem preč. No prostě jako, že jsi terorista nebo ne? Jo, to bylo také, že iba prečo tam chceš ísť a či tam plánuješ ostať. Tak samozrejme tam neplánuješ ostať, lebo ti tie víza nedajú a dostaneš ich. Hej, ako Slovák, to nie je problém. Ale do Jordánska to fungovalo iba tak, že tam nebol žiadny pohovor, nič, proste tam si iba naťukal svoje meno, svoj pas, svoju občianku, zaplatil sa samozrejme poplatok a môžeš ku nám prísť, dovidenia. Takže preto som šokovaný, že tam bol problém s vízami. Ale jak dlho spíš tá procedúra trvá? Ty jordánske víza? No? Nič, to som iba zaplatil. Ja som iba zaplatil a prišlo mi na e-mail, sa to volá, že Jordan Pass a to sú víza plus vstupy na ich nejaké atrakcie. Mal som teda lístok do Petri, mal som lístok tam a v cene toho Jordan Passu sú aj víza, poplatok za víza. A ty potom len prídeš na letisko, dajú ti pečiatky do pasu, ukážeš im ten Jordan Pass, ale si v krajine, jo? Že bez problémov. Takže preto som šokovaný, že Praža hovorí o vízach. Ako viem, nie je to rovnaká krajina, ale čakal som nejaký podobný teda scénar, že zaplatíš a si tu. No, on ten scénar je vlastne skoro stejný, akorát s tým rozdílem, že ty víza museli byť elektronicky a museli byť v mobilní aplikaci, nesmieli byť vytištěný, a že oni chtěli předejít nějakým podvodům, ale problém byl, že ta mobilní aplikace nefungovala, padala, a měla spoustu chyb, takže například spoustu lidí tam nedostalo, protože nevím, jak se to stalo, ale ty lidi prostě nějak spadli do toho systému a prostě ten systém je nevyhodnotil a nedal jim tam tu zelenou. Takže ono to vlastně fungovalo úplně stejně, tam nebyl žádný pohovor, nic, to jenom musíš vyplnit údaje a zaplatit. Jo, a to bylo všechno. Zaplatit. Jo. No, ale problém byl, aha, že ono jim to nedošlo. Že to by má to povolení přijít, ale jim nepřišlo, protože tam byla nějaký prostě bug v té aplikaci, ale nebyl jako jediný ten kámoš. No ale paradoxně, oni tam měli jít ve dvou, no a jeden to dostal hned a druhý vůbec. Já jsem právě čekal, že jakože nějaký byrokratický problém, víš, proto jsem byl šokovaný, ale no, tam asi no, možno jako... ta aplikace je nějaká všeobecná a jednoducho nezvládala možno ten nápor těch lidí, kteří si to žádá. Přesně tak, no jako úplně. A oni neakceptovali jako papírový. Chápem. Že oni prostě byla aplikace nebo nic, že ti tam prostě přiletí a že by tě na letišti otočili zpátky. Takže okay. A tam, no, takže jenom tolik k té organizaci a to, a taky, a díky tomu Twitteru, já jsem to vůbec nevěděl, protože já Twitter ani nemám, že jo, ale díky tomu, nebo o tom Twitteru jsem se dozvěděl právě díky Hatersovi, který mi to vlastně říkal a říkal mi, hele, takovýchhle lidí je prostě hrozně moc a ukazoval mi ten Twitter a říkám, ty pičo hustý. A ukazoval mi, víš, ty příspěvky, které mají jako tisíce lajků a lidi tam píšou, prostě fakt stovky lidí tam píše, že měli stejný problém. Že měli všechno zaplacený a nemohli se tam dostat, no, takže to je jenom taková... Jenom k té organizaci, když jste to chválili, tak jako, já bych se na to ani nespomněl jinak. Já chcem do Hero naše verzie, další podcast, alebo kedy zavolat
Tomáša z Futbal Tour, on tam vlastne bol mesiac a on nám určite niečo porozpráva, čo sa týka. Bude to asi iba na Hero, pretože už bude dosť po majstrovstvách sveta, už to možno nebude tak aktuálne, ale myslím si, že na Hero to môže byť stále pre tých ľudí zaujímavé, že vlastne on tam bol mesiac porozprávať o tom, že ako to vnímali. On tam má veľmi veľa informácií, rozprával sa s takými teda ľuďmi ako je Lineker, Eto a všetkými tými možnými, ktorých poznáte z televízie, má s nimi fotky, rozprával sa s nimi a chilloval si vo VIPke, takže fakt to bude také dosť zaujímavé, takže to sa nám snáď podarí behom sviatku a on tam určite nám povie aj o tej organizácii, že ako to teda fungovalo alebo nefungovalo, lebo to je fakt zdroj, ktorý tam bol mesiac, čiže nejakú, jo, tak ja som si myslel možná spíš organizace přímo na místě, takže nevím, jsem určitě informace o zpracování víz, ale jako jinak právě, že ty zprávy byly takový, že přímo na místě, krom na začátku, že toho problému s alkoholem a tak dále, tak vlastně jinak, že to tam jako běželo jak má, že tam bylo strašně moc jako dobrovolníků, nevím, jak moc to bylo jako dobrovolní, anebo jestli to bylo placený, nebo a tak dál, ale jakože rozumíme si, takže tam bylo strašně moc těch lidí, kteří ti prostě na každých 5 metrech prostě říkali, kam máš jít a tak dál, že to prostě nebyl problém, prostě, že bys něco nenašel, nebo že by tam byly fronty na záchody, nebo něco takového, takže prostě tyhle ty věci, které prostě očekáváš, že budou zvládnutý, tak zvládnutý byly víc než dobře. A toto se bylo jinak velký obavy, a je skrz toho, či se to zvládne, alebo nezvládne. Ja súhlasím, že po futbalovej stránke to teda podľa mňa celkom bavilo toho štvrťfinále, plus tá skupina Nemecko, Španielsko, Japonsko, Kostarika. Tam vtedy tie emócie boli veľmi veľké. Najlepší šampionát, teda za mňa nie, lebo som tomu nemal možno nejakú väzbu, ako keby tam boli napríklad tí Slováci, ako napríklad MS 2010. Ale akože futbalovo vravím, od toho štvrťfinále to pre mňa bola celkom jazda. Akože prekvapenia, zvraty, comebacky, plus to finále. To finále urobí hrozne veľa s tým šampionátom, takže keby to mám porovnať, za mňa určite lepšie majstrovstvá sveta ako majstrovstvá sveta 2018, ktoré mňa osobne až tak nechytili. Keď tak spätne na to nejako pozerám. Toto asi viacej ako 2018. Tie 2018 mi prišli také, neviem, také nejaké o ničom, ale to je možno iba môj nejaký osobný názor. No a máme tu takú poslednú debatu pred tými našimi trofejami. Aspoň myslím, keď som nič nepreskočil, ale asi nie. GOAT Messi. Je podľa vás teda tá debata Messiho už uzavretá? Je Messi teda skutočne najlepším hráčom futbalovej histórie? Alebo jednoducho ešte necháva také tie dvierka otvorené? Možno pre Ronalda, alebo možno máte v histórii nejakého iného hráča, ktorý je podľa vás teda tým GOATom? Za mne... Aspoň z mýho pohledu. Možná ze mě mluví emoce teďka, ale za mě je hotovo. Já jsem byl fakt celý život jsem byl, že je to vyrovnaný a vlastně i bylo. Myslím, že Messi měl jasně víc zlatých míčů, ale bylo tam hodně těch Ronaldovo golů v těch klíčových zápasech, ty ligy mistrů, co tam dal 3 za sebou, to prostě nikdo jako jiný nikdy neměl ani dvakrát, že jo. A prostě oba dva byly celou kariéru jakoby brutální, ale já si myslím, že se tady prostě ukazuje ten talent obrovský toho Messiho. Že on i teď je jako výborný, i teď je fotbalově naprosto geniální a Ronaldo už s věkem mu odešla ta část toho, kdy byl prostě o půl kroku rychlejší, kdy byl o kousek přesnější při střelbě třeba a tohle zmizelo... zmizelo a on už teď není jakoby tak dominantní, jakoby řekl bych, že se do toho furt může vrátit, ale myslím si, že vlastně ani už nemůže, že už je jakoby hotovo, že to já nevím, to by museli teďka do Realu vyhrát Ligu mistrů prostě a vystřílet jim to, ale jako nevím, nedovedu si představit, co by musel udělat Ronaldo, aby mečnul zpátky Messiho, protože ta debata o tom jakože reprezentace a tak dále, tak tady byla hrozně dlouho, ani jeden to nevyhrál, Roncek má teda jakoby euro samozřejmě, ale to prostě není mistrovství světa a za mě na 99,9% je hotovo a Messi bude
i u mě, anebo obecně jako u lidí, ale i když, hele, když budu mluvit jenom za sebe, protože určitě budou lidi, kteří řeknou, ne Ronaldo, ne někdo jiný, nevím kdo, ale no, asi někdo jiný je blbost, ale jakože někdo řekne, že Ronaldo, já osobně jsem teďka Messi, a musel by se stát hrozně moc překvapivý a nepředvídatelný věci, aby to něco ještě změnilo. A naopak si myslím, že Messi k tomu ještě teďka bude přidávat, že on bude hrát v té Paříži, furt je jakoby dobrý. A vy jste vlastně ten podcast ještě nepočuli, ale my jsme v Rozkecáno, které teda vyjde netradičně neskôr ako tento podcast, lebo tu sme chceli rozobrať to finále hlavne aj s Johnnym, tak my sme rozoberali, že vlastne Messi má nakročené aj k 8. zlaté lopte. Jo, no jasne, no, to je další vec vlastne. Ten zlatý míč, že on má proste hrozne blízko k tomu dalšímu zlatému míči. Z mýho pohledu je to fakt, jak... za mě to uzavřený, já si nedovedu představit, jak by se do tohohle Ronaldo mohl vrátit a mám jakoby námět na knížku, chci udělat knížku jakože spojenou Ronaldo jakoby Messi příští rok a no, takže jsem takhle trošku tady prozradil jenom, co mám jakoby v plánu a chtěl bych trošku zmapovat ty kariéry, ale trošku jako jiným způsobem a vlastně i ty lidi, kteří to nezažili třeba od začátku, tak prostě s nima projít kariéry obou dvou a zároveň to i porovnávat, no, takže to a trošku na styl, jako jsem dělal toho Mourinha, jakože i taktický věci, jak hráli, jak se měnila jejich role v těch týmech a aby to bylo jakoby, i po té taktické stránce a určitě mi s tím bude muset pomáhat jakoby, lidi, fanoušci Realu, Barsy, Velko a tak, takže jako určitě, ale za mě, pokud se nestane naprostý zázrak, tak to vyvrcholení v té knížce bude, že Messi je nejlepší hráč historie. Protože já už to mám v plánu psát jako asi 2 roky, ale furt to odkládám, že říkám, že furt se jim daří a říkal jsem, že to chci udělat až na konci. Ale to mistrovství světa... ale to mistrovství světa bylo prostě takový, že říkám, OK, teď je ten čas. Takže tak, no, ale to finální jakoby rozhodnutí tam bude, že Messi jakoby je nejlepší z té historie, no. Máš už aj námety teda na názov, tam je, že konec éry Messi Ronaldo Podolský, písal Ondra. Yes, to tam dáme, to je jenom rozhovor s Podolským. Takže môžeš aj jeho nejako angažovať. Inak teraz mi vyskočil príspevok na Facebooku, kde Real Madrid blahoželá Argentíne a dali tam Di Mariu, no, nedali tam toho Leoša na tú fotku. Špiny jedné. Kráľovský veľkoklub. Johnny, ako ty teda hodnotíš toho Messiho a je teda za teba rozhodnuté o tej GOAT debate, alebo máš na to celkovo možno iný názor, že každá éra má svojho GOATa a nejako by sme tie éry nemali miešať? Ako to vidíš? Ja, tak pobavilo mne, jak řekl Práša, že mu s tým pomôžu fanoušce Barcelony, napríklad Vilko, ale akože tady jako není o čem, mi přijde, že jako nějaký nostalgici, kteří žili v té éře Maradony a tak, Štěpán. Tak nebo nedej bože Pelého, tak prostě žijou prostě fakt jako jenom v té nostalgii a pořád je mají jako výš, protože na tom prostě vyrůstali oni a říkají, že to byl prostě nejlepší hráč, který ho říkali, ale... Takže my, keď budeme starí, budeme rozprávať Messiho a naše deti budú rozprávať, no vaše deti. Ja sa práve tomu chci strašne vyhnúť, abych proste byl takhle ako zakonzervovaný, ako proste sú teďko lidi, kteří proste už mají svoje odžito. Ale uvidíme, no, třeba budem stejný, ale... Inak ja som to presne napísal, skočím k toho, sorry, ja som to presne napísal ešte pánovi, nájdem to, on tu dosť písal, ale ja to určite nájdem a hneď ti poviem, čo som mu presne napísal. Napísal som ja správu. Messi je GOAT, len ty už si starý a rád spomínaš na mládi. Dobrá, to pravda. Hodne dobrý, to musel byť radosť. Jo, ale že ten sport se tak, jakože ve všem, jakože ve všech těch sportech je vidět, že ten sport se takovým neskutečným způsobem profesionalizoval, že vlastně je neskutečný, že takovýhle hráč je jakoby tak dominantní. Jakože Maradona byl vlastně fakt strašně dobrý, ale bylo to v době, kdy prostě ty hráči típli cígo a šli prostě na zápas. Jakože absolutně nebyla žádná životospráva. Takticky prostě ty týmy nebyly tak vyspělí a tak dále. Někdo samozřejmě říká, že třeba, dejme tomu, tam může být argument toho, že ta hra byla tvrdší,
že teď by se vlastně nemohli tolik toho dovolit, protože by jim hned zlámali prostě všechny kosti v těle, ale... A to je pravda, ale... Jako jasně, ale to nemění nic na tom, že podle mě tyhle ty sportovní výkony mají prostě větší váhu, než ve chvíli, kdy byla menší konkurence, menší profesionalita a všeobecně prostě nižší úroveň toho sportu. Takže jo, za to ty hráči nemůžou, ale rozhodně prostě v tomhle případě je prostě snese srovnání. Takže buď je na místě, buď ty éry vůbec neporovnávat, anebo to vidět prostě z tohohle pohledu. No. Takže jo, když se budeme bavit, no. Jo, sorry, jenom já ještě k těm tvrdým zákrokům. Já jsem, samozřejmě jsem neviděl Pelého, Maradonu a tak, ale já jsem koukal hodně, hodně zpětně zápasů Besta. A hlavně jako samozřejmě ty velký. Jakoby finále těch evropských soutěží a tak. A kámo, to bylo neuvěřitelné. Jednak on tam běhal přes drny, to je první věc. To hřiště vůbec nebylo rovný. A on tam dribloval na drnech, já jsem to nechápal, to bylo fakt neuvěřitelný. No a další věc byla, že prostě někdo mu dal sklus, ale takovej sklus, že tady by byla redka a on nadskočil, a ne, že se chytne, že nové hráč nadskočí a chytne se, že když tě trefí, on nadskočil a běžel dál a bylo mu to jedno. A nebo ho tam někdo sestřelil, ale fakt takovým způsobem, že mi přišlo, že mu zlomili kotník, on se zvedl a šel dál. Mm. A jako to jeden zápas s tou Benficou, tam na něj bylo myslím 18 faulů nebo co, ale to nebyly fauly jako že ho podřízá dres, ale to bylo došlápnutí na kotník, došlápnutí na patu, došlápnutí, prostě masakr, jakože fakt vražda jako úplná, takže to jako vůbec nechápu, jak ty hráči mohli zvládat a to, podle mě tam máš zase jinou úroveň jako toho skillu, že něco, je to něco jiného prostě, no. Ale že tohle mi přijde jako jediný. Jako point, který by byl pro tu dobu. Jo, určitě, vlastně, já jinak souhlasím, Messi jako nahrává gold, prostě Messi mu, no. Určitě, jednoznačně, jako já se vůbec nepřu o to, že on by neměl být nejlepší, měl by někdo jiný. Za mě to jako jednoznačně Messi, to jako je jasný. Ale ty éry jsou jako zajímavý a jako pokud máte rádi fotbal a máte rádi dribbling, tak fakt si doporučuju podívat zápasy George Besta a jsou ke stažení, nebo aspoň já jsem to koukal třeba 5-6 let zpátky. To je přesně i Maradona prostě, co tam byl schopný předvádět, jakože mezi těmi hráči. To je neuvěřitelný. Ale jakože... no. Jako oni všichni znají takový to solo toho Maradona, ale já jsem se díval, to byly nějaký třeba jako záznam toho zápasu, jakože fakt celýho, že to nebylo jako nějaký jenom ústřižek a to fakt, no prostě fakt něco neuvěřitelného, no. Takže to je jako fakt doporučuju, no. Jako té úrovni, to som si dosť našiel komentár opäť od Štepána, ktorý píše: každý, kto videl dokument o Maradonovi, tak presne ví, že priamo Diego Tata židil grilovačky počas majstrovstiev sveta. To hovorí dosť o tej úrovni, tej pripravenosti. Ďalej čítam od Štepána: na argentinských tréningových kempech nechybilo grilování, tradiční letní kratochvíle, ale i legrace, spoustu maté, tradičního juhoamerického nápoje. Potom ďalej píše, že už aj vo štvrťfinále Copa 19 proti Venezuele Messi poprvýkrát zaspieval národný hymnu a bol to taký, že malý prúlom, že vlastne Štepan píše, že Suchárovi to konečne došlo a mal aj dušu, že už to nebolo iba o tom nejakom striktom tomto, ale že už sa aj bavil, tak zrazu aj vyhral. To píše Štepan a ja som mu na to presne odpísal Štepánovi, že to dosť hovorí o tom porovnaní Maradona versus Messi. Keď Messi naháňal trofeje, góly, tak Maradona griloval, naháňal kurvy a kokain. Jo, ale Štěpán říká, že to bylo hymnu. Matéčko. Ako? Že Štěpán říkal, že to bylo matéčko. Jo, matéčko. Tak možná je matéčko, ale inak fakt je to jednoducho pravda, že však všetci poznáme tú legendárnu fotku Krajfa z tej šatne. Poznáte, nie? Jak tam proste má zapálené to cígo, však je to tam dýmy, ty vole. No jasne. A to byl prostě každý druhý, ale že jo? To prostě nebyl profesionální sport. Jo, teď Best chodil hrát ožralej, že jo? No, ty vole. A stejně byl nejlepší. Jo, ale i jakoby dnešní hráči, když Praže dělá podcast prostě se Švancarou, že jo? Tak prostě ty jako jeli hrozný bomby. A to byly prostě no, český tady nultý léta prostě, nebo jakože od nultých let dál, že vlastně sem to došlo snad ještě později, než prostě do těch největších lig. Jo, ale jinak aj Anglicko, Premier League, já si pamätám teraz, nevím, či to je úvod Fergusona do United, alebo úvod Wengera do Arsenalu. No tady právě Wenger byl ta osoba, kultura, která to změnila, že jo? Jo, tam byla právě jako, že než tam přišel kultura. Wenger,
tak tam nikdo neřešil jídlo, nikdo neřešil životosprávu. Vlastně on jakoby udělal tu revoluci. No. A to on si bereme, vlastně že to jsou roky 1990 něco. Ako v United byla před Fergusonem, jakože, nechcem povedať, že to byli alkoholici, ale prostě tam se pilo prostě. Nehovorím, že před zápasem, ale prostě byla tam ta kultura, toho, taká ta pivná a takisto aj kultura teda v Arsenale. Myslím, že to bol Wenger a Ferguson, ktorí takto zmenili celkom tú životosprávu alebo niečo. Vie, keď si predstaviť teraz, že by proste, ako samozrejme, niektorí hráči si dajú víno. Ja som raz čítal článok o Giggsovi a tam to bolo rozpísané, že Giggs, on sa držal v 40, keď cvičil, blbosti robil všetky okolo toho, že fakt veľký profesionál. Do toho samozrejme aj tú svoju švagrinu jebal. Ale princíp je ten, že... On tam písal, lebo on rozprával, že on vypil maximálne pohár vína, alebo dva za rok. Že proste žiadny alkohol, alebo niečo. A pred ním tá generácia Robson a títo všetci, do toho aj alebo tí, tá generácia Arsenal, proste chlastali. Nehovorím, že pravidelný je best, ale proste, no nebolo to profesionálne. Jakože v dnešní době máš jenom pár, ako víme, ktorý to zvládaj, že jo? Jack Grealish nebo Fabio Coentrao, tak ty to zvládali v dnešní době, takže... Ale... Jo, a nejsou to jako jenom oni, protože já třeba, co jsem se bavil i s jedním kámošem, co hrál za West Ham, tak on říkal, že Norma je v Ačku West Hamu a je to 3 roky stará informace, tak prostě jdou po zápase, jakoby, že si dají drink prostě nebo pivo. Ale že to je jako pravidelná věc, pravidelná jako věc. Ne, to ne, jako ne, že by se zrušili, to ne. Ale že jako pravidelně si dají jakoby pivo, jako pravidelně, a že nevím, jak je to teďka tam zrovna máme 2 český hráče, ale ani s jedním jako nejsem v kontaktu, takže vlastně nevím, ale jako, že to takhle bylo, a i co takhle se vídám s nějakýma českýma fotbalistama, tak to je jako naprostý standard tohle. Já si myslím, a oni že v chodí normálně... stejný. Jako, jo, v Česku chodí normálně, že pokud jako, že nemáš nějakou, kalit. Jako, jo, že právě pokud nemáš nějakou jako výraznou sezónu, že prostě třeba Slávě, když byla v Lize mistrů, tak podle mě tam úplně teprve jakože jedou striktně profesionálně. Hmm. Ale ve chvíli, kdy je prostě normální sezóna, tak prostě nemyslím si, že to tak hrotěj. Ako jako třeba v těch týmech, kde prostě Gerard zakazuje kečup, že jo? No právě. Ako tam těž také info z Anglicka, teda nie z West Hamu, z jiného týmu. A tiež mám také info, ako nerajím, že Ačko, ale proste tie juniorské, že tiež to je také, že no, už som proste videl aj rozbitých, no, že proste, že sa chlastalo. No. No, ale jasne, keď no, porovnáme a... vyslovene ten top level toho nášho Messiho, top generácia Ronalda s tou top generáciou Krajfa, Maradona a podobne, to sa nedá porovnať, ten profesionalizmus. Ne, to vůbec, tak ako tam bylo, že proste fakt ty nejlepší hráči na svete fakt ako Lily. A teďka je to takový, že třeba to říkal Wesley Snyder, že mohl být lepší fotbalista, ale že si neodpustil někdy prostě dát večer víno. A to neznamená, že by chlastal a jakoby ožíral se v klubech. Jo, tak to ale... nevím, že všetci teda chlastají, že se prostě rozbíjají karty. A to je přesně, jo, a to je přesně ten rozdíl, že jo, prostě Ronaldo, který v tomhle to udělal asi nejvíc, že jo, v tom, že byl absolutně prostě úplně nulová tolerance k jakýmukoliv alkoholu nebo sladkým nápojům dokonce, že jo, takže ten jakoby byl vzor pro ten nějaký profesionalismus, takže ten jakoby odráží podle mě tu dobu, že vlastně ten jako jeden z nejlepších hráčů té generace, tak prostě v porovnání prostě s Maradonou jako jeden z nejlepších hráčů své generace, tak tam je to úplně jako očividný, že? Takže Johnny Rosudo, která Messi je GOAT, a pojďme na ty ceny a jdeme jo, na tak, jo, Messi je rozhodně GOAT, tam vlastně jediný, co snese srovnání, je prostě Ronaldo. Ale jednak teda to, co už říkal prostě Práža, že Messi je ve všech ohledech jako ho předčí, ať už statisticky, nebo jakkoliv se na to jak podíváme. A nezapomínal bych prostě na ten poslední rok, kdy prostě ke sportovnímu výkonu patří i nějaký charakterový vlastnosti toho sportovce. A prostě Ronaldo ukázal, že v tomhletom prostě za Messim ztrácí. Že Messi teďko na tomhle mistrovství ukázal, že je schopný se obětovat pro tým, udělat něco jiného mimo svou komfortní zónu. A to prostě Ronaldo nedokázal. A i proto je prostě lepší. Jo, souhlasím. Jo, Messi, teda, taky souhlasím. Za mňa Gold Krugera napíšte vy do komentára, či s tým súhlasíte alebo nie. Vieme, že Ronaldo má početnú fanúšikovskú skupinu, takže uvidíme, či aj vy nejako dávate za pravdu tejto myšlienke. Viem, že niektorí teda si to asi nebudú chcieť priznať, ale tak nesúdime, samozrejme. Dajte nám vedieť, kto je podľa vás teda tým GOATom. Možno niektorí budú rozprávať teda, že
nejako to deľme na tie éry a podobne, nechám na vás, napíšte do komentára. Každopádne poďme na tie ceny. Máme tu top prekvapenie, top sklamanie, objav MS, top hráč do U21, zabudol som tu napísať top brankára, čiže top brankár, najhorší hráč MS, najlepší hráč MS a potom tímové plus tá zostava. Hej, takže poďme na to, začíname teda. Luky, ty to máš ready, alebo potrebuješ nejaký čas? No, to vôbec ready nemám, ale akoby vlastne nemám nic jako připraveného na to, no. Abych bol upřímnej. A tak myslím si, že nejaké mená určite budeš mať v hlave. Jo, mám něco, no. Takže jako normálne sa mne ptej, proste ja si teďka tam něco začnu jako dopisovať během toho, tak ať začíná třeba vždycky Johnny, ale... Dobre, tak môžeme ja... Pojedu asi spíť z hlavy, takže... Môžeme ísť teda trojicou, trojicu, takže ja, Johnny, ty. Začíname teda top prekvapením a ja som to vyberal teda na základe toho, že hráč, ktorý možno nehrá až tak dobre v klube, alebo sa trápi a fakt ten šampionát vládol vynikajúco a ja som tu dal teda Ziyecha z Maroka, ktorý hral fakt výborný šampionát a ukázal, že tú kvalitu teda stále má a že stále vie byť platným hráčom v nejakom ústve. V Chelsea to asi nebude, ale v Maroku ukázal, že fakt vie byť výborným hráčom, takže za mňa teda prekvapenie turnaja Ziyech. Johnny? Stejně přesně jsem to bral podobně jako ty, jako nějaká charakteristika téhle kategorie a tady vidím jednoznačně jméno Antoine Griezmann, který od svého přestupu do Barcelony byl prostě považovaný za v podstatě mím a už byl prostě odepsaný, ale na tomhle mistrovství ukázal, že byl zkrátka prostě top 3 toho turnaje, takže jednoznačně Griezmann fantastický výkon. Na neho som popravde zabudol, ale aspoň to dáme všetci rovnaké a je to také aspoň pestrejšie. Luky, to prekvapenie u teba? Ja to mám Ounahiho z Maroka. Vôbec som nevedel, kto to je ten týpek. A... To mohol byť skôr objav roka. Jo, možná. No, to je jedno. Kde teď vlastne hraje? Ve Francii, v nejakým průměrným týmu. V Anže. Teďka nevím, jak se jmenuje. No. Že. Takže, no mohl, ale já jsem prostě se nedíval ani co je další rubriky, já jsem prostě hledal překvapení. A asi je to spíš objev, ale to je jednou už dám do objevu jako jiný, jo. Každopádně i ten Ona, jak samozřejmě překvapil, hej, však mi ho nepoznal. Jo, jo, jakože mega překvapení, bych se nevěděl, kdo to je a hlavně on z mýho pohledu fakt vynikal, jakoby na tom turnej nebo v těch zápasech, co já jsem viděl, jsem samozřejmě neviděl všechny zápasy Maroka, ale to, co jsem viděl, tak za mě fakt vynikal v těch zápasech, takže brutální hráč, já jsem zvědavý, doufám, že bude hrát někde na očích, protože je to určitě fotbalista, který bych rád sledoval častěji, ideálně kdyby byl v Premier League. Top zklamaně, přiznám, berte to takto, že možno kto vás najviac nejako sklamal osobnostně, alebo osobnostně jakože výkonovo, že v závislosti od toho, aké ste mali očakávania. Určite niekto bude očakávať teda Ronalda. Ja som Ronaldovi nejako tajne veril, ale priznám sa, že špeciálne nejaké očakávania, že teraz úplne to zničí, som nemal, aj keď dalo sa to možno čakať. Ale ja som dal teda KDBho, ktorý je pre mňa top 3 futbalista možno na svete. Ale tieto majstrovstvá mu podľa mňa vôbec nevyšli. Samozrejme celému Belgicku, ale za mňa KDB teda nebol tým ťahúňom a tým hráčom, ktorý by sa očakávalo. Vzhľadom aj na tú formu, ktorú mal v Manchester City. Takže za mňa KDB, Johnny? Jako KDB je hodne dobrý jméno, pretože vlastne už od začátku sezóny som si říkal, že on jak měl väčšinou ty začátky ako slabší, tak teď byl od začátku fakt výborný. Ale, a že som i tak nejak předpokládal, že to je kvôli tomu mistrovství, že tam chce byť proste dobrý. Ale i kvůli tomu, jak hrál, ale i ty jeho vyjádření. Jo, je to vyjádření, on to sabotoval prostě i na těch rozhovorech a tak. Tak to je jako fakt dobrý jméno. A za mě asi dám jinýho hráče Manchester City a to je Ilkay Gündogan, od kterého asi hodně Němců prostě čekalo úplně jiný výkony. A ten hráč byl absolutně neviditelný ve všech těch zápasech. A fakt mě to jako až zarazilo, jak vlastně i kazil, nebyl vidět. Jako... Takže dávam Ilkaje. Já tam mám Ronalda a jednak výkonnostně samozřejmě, ale měl jsem to dost podobně jak Vlko, že já jsem neočekával, spíš jsem doufal a fandil mu. Proto jsem ho tam ale to zklamání je tam z velké části kvůli prostě jeho chování. Jakože prostě to, co převedl v té
v posledním zápase ve skupině, to, že vlastně vypadl z základní sestavy u trenéra, který ho miluje, který by za něj dal život, tak tohle prostě, to jeho ego mě zklamalo. Potom, co všech těch věcech víš, že v United, tak jsem si říkal, OK, tak tyhle pojď teďka si, pojď mě teďka zpátky přesvědčit, že seš ten týpek, kvůli kterým jsem začal sledovat fotbal. A no, což furt je, to se nikdy nezmění, já Ronalda miluji a budu vždycky, ale nestalo se a pro mě obrovský zklamání, že prostě nedokázal prostě dát nic před svoje ego, nic. To je pro mě největší zklamání. Obě majstrovství světa, já jsem to poňal tak, že hráč, kterého teda moc nepoznám a ukázal se, přiznám se, mě brutálně teda akože prekvapil, alebo svojimi výkonmi, a takže som fakt toho hráča nepoznal, nesledoval. To je Livaković z Chorvátska. Takže ja idem do gólmana. Pre mňa neznáme meno, akože doslova. A gólman chytal fantasticky tie penalty a to všetko. Fakt, nemám ho ako najlepšieho brankára turnaja, ale reálne si možno borec vypýtal prestup do Bayernu Mníchov. Možno na pol roka, možno na pol roku odíde, neviem, ale za mňa Livaković. Famózne výkony. Johnny? Já jsem se rozhodoval tady mezi dvěma šestkami. Mm. A to teda starší Amrabat nebo Enzo. A pak jsem si říkal, že Enzo, protože jako jeho zařazení podle mě bylo klíč k tomu, že se Argentina zlepšila a mohla vyhrát titul. Takže Enzo Fernandez, který jako předvádí letos super výkony v drese Benfiky, která letos si jako hodně našláplá. Ale vlastně do téhle doby podle mě nebyly vůbec žádný zmínky o tom, že by tenhle hráč měl přestoupit někam výš. Takže dávám jeho. Jo, jsi mi ho vzal, já ho tam mám taky, no. Takže za mě nějaký Enzo. A hlavně kvůli tomu, že já jsem viděl ty zápasy Argentiny od prvního zápasu a on tam fakt udělal obrovský rozdíl. On a Alvarez, oh, takže kdybych měl dát jiný jméno, tak dám možná Alvareze. Jeho jsem samozřejmě znal, jako... Ale... Tak on nemůže, no, tak jakože jasné, no. No, ale jakože... Ale oni dva fakt totálně změnili Argentínu, komplet. Mm, a vlastně už tam nic moc nezměnil, oni fakt oni dva. A asi tady do toho objevu jsem chtěl dát Enza, protože jsem ho neznal před tím turnajem. Ale když už ho máš ty, tak já tam dám toho Alvareze, ať nemám stejný jméno. Mm-hmm. Mm. Já tak do tretice, když jsme začali Enzom, tak já jsem Enza zvolil jako top hráča do teda 21 rokov. Vlastně najlepší mladý hráč, tam jsem ho zvolil, takže já tam mám Enza. Koho tam máte vy, Johnny? Já si tam něco ověřím. Má myslím Enzo 21, ne? Myslím, že má přesně 21. Jo. No tak já můžu klidně, jestli tak to, jo. Nebo... Já tam mám Guardiola, který za mě odehrál výborný turnaj, jakože fakt brutální, vysloužil si podle mě. On i tak by měl top angažmá, ale... Teďka je naprosto jistý, že bude mít top angažmá. Jestli ne teďka v zimě, což asi ne, tak v létě na 100% půjde někam jinam a bude to jako naprostá ta top špička, že to nebude žádný prostě úroveň jako Tottenham nebo něco podobného, ale že půjde do tý, jako na tu nejvyšší úroveň, takže on výborný šampionát, fakt skvělej přehled, ale brutální na míči, fakt výborný na míči, důrazný v těch soubojích. Fakt jako dokonalej obránce, jakože... Mm. Dokonalej obránce, no, takovej... No, prostě Johnny. Lisandro styl. Jo. Tím, že teda Velko měl už Enza a Práže Guardiola, tak já jsem se potom ještě rozhodl mezi dvěma Angličany. A i když jako nejvíce skloněvaný Bellingham, tak i potom, co jsem se koukal na různý statistiky, tak tady je jediná kategorie, kde si teda přihřeju polívčičku Arsenalu a Bukayo Saka byl prostě nejlepším hráčem Anglie a stále mu je 21 let, takže dávám Bukaya. Tu vidíme, že jednoducho některý lidé z našich podcastů nevedia být objektivní. Jenom jsem potřeboval vyplnit mezery. Ale můžu k tomu jenom něco ještě doplnit? Jo, klidně. Chtěl bych jenom říct, že to byla čtvrtá rubrika, jo? Trvalo mi sekundu, ale jo.
Já to jenom napadlo, jestli náhodou nebyla čtvrtá, tak jsem z toho odpočítal no. A byla. A jak byste byli rádi za čtvrtý místo? Já mám... Jo, ale tak čtyřka je vaše. To už nebudem, tohle memečko nebudem brát. Jako Joe kvalitný, jako sorry jo. Za můj opozdivou reakci. Jo, byl výborný. Píči z toho úplně, že Joe vlastně nenavíš, ale už to chápem, no. Jo, to víš, no. Inak viete nejako, že vlastne dôvod, prečo Argentina vyhrala MS? No... Emi Martinez? Mm. Dvojka Arsenalu? Je to... Nie. No protože lebo... na druhej strane bol Jori. No ako ja vím, proč nevypadli, ja vím, proč nevypadli v osmifinále. Viete prečo? Lebo Mopej zranil Lena, Martinez šiel do brány, Martinez sa hypol, prestúpil do Aston Villa, stal sa jednotkou Argentíny a vychytal Argentíne titul. Takže vlastne... Není Mopej na hru Francouz, ty vole? Jo, je to vlastní zrada. Já bych tam viděl spíš toho Joriho teda, že prostě s kapitánem Tottenhamu nemůžeš prostě nic vyhrát. Jako, rád no. Bych te, rád bych to, teda to už vyhráli, no. Víte, kdo vyhrál loni Euro žen? Netuším. Ty vole, nevím, Anglie. Přesně tak, Anglie. A víte, kdo byl kapitánka? Hm? Někdo z Tottenhamu. Ne, z Arsenalu, Lea Williamson. Já si píču. Takže tady jo. Vidíme rozdíl, že když máte kapitána z Tottenhamu a když máte kapitána z Arsenalu. No tak můžeme pokračovat. Je to jasný. Úplně zabudneme na to, že Francouzi vyhrali po 4 roky majstra světa s Jorisom. Jo, přesně tak. Úplně. Já to nikoho nezaujíma. Já bych jenom důležitý. Upozornil ještě na jednu věc, když teď řešíme, proč Argentina vyhrála. Jo. Tak já bych si vzpomněl na zápas Austrálii, jo. Kde Argentinci skoro vypadli, ale přišel tam pan Lisandro Martinez a s kluzem to zachránil. A udržel je a díky němu šli dál. A vůbec jsme se bavili o tom, že byli dál než v osmifinále a neskončili s Austrálií. Jenom připomínám, aby jsme na to nezapomněli, jo? Můžem dál. A důvod, proč Brazília vypadla v čtvrtfinále, je ta, že vlastně místo Belettiho tam byl jako maskot povolaný Dani Alves. No, nejlepší brankár, já mám teda golmana Maroka Bunu. Takže on vyhral to kurva, oficiálne. Kurva, to tady není Martínez. Tá rubrika ani. Ja som ju teraz dopísal. Aha, ty vole, no tak kurva. Je podpásovka. Je to tak? Takže Bunu pre mňa. Johnny? Podľa mňa je to Ota Mendy. Znači Goleman? Jasný. Videl ste ten blok, co dal? On úplne ho, kdo to byl? Niekto ho napál úplne asi z 5 metrů do ksichtu. No hlavně měl blokovat toho teďka ve finále. Tom to moc neblokoval. Jo, jo. No ale jinak, když jsi teda Bunu, a já bych dal asi Bunu a taky, takže ho nechám. Jo, já taky. To není to. OK. Máme tu potom rubriku nejhorší hráč majstrovstva světa. Tam je pro mě konkurencia, aspoň já jsem to bral tak, že dvojica, sice jeden odohral hrozně málo, to je Lukaku, ale ten mal vlastně Chorvátov na lopatě a zo 4 šancí nedal ani gól. Takže on mi napadol, ale potom som si povedal, že predsa len ten Lautaro mal ešte možno viacej šanci a nedal ani jeden gól z tutoviek. A hoci tú penáltu teda premenil v tom finále, ak sa teda nemýlim. Ešte jednou, jak sa menuje táhle kategórie? Najhorší hráč. A jenom k tomu Lautárovi, on dal i víťaznú penáltu proti Holandianom. Ja viem, ale neviem, beriem to fakt, že vlastne boli to penalty, OK. Ale z tých šancí, ktoré mal, to bolo niečo neuveriteľné, čo nedal. Či už v prvom zápase, vo finále. Možno by mu možno aj viac svedčala kategória, že aj Smoliar majstrovstiev sveta. Priznám sa, že áno. Ale jednoducho očakával by som, že hráč, ktorý asi na tej klubovej úrovni patrí k tým najlepším útočníkom, alebo do nejakej teda ušej skupiny. Jednoducho čakal by som, že bude ťahať Argentínu. A nakoniec to dopadlo tak, že možno keby sa mu darilo, tak by vlastne ani Argentina TMS nevyhrala, lebo nebol by tam Alvarez, to je dosť možné, ale ja dám ako Lautára. Akože z takýchto šancí by útočník jeho kvalít mal dávať góly. Takže za mňa Lautára. Ja som veďko vypadl na chvíľku, tak jenom jak sa menovala táhle kategórie. Najhorší hráč majstrovstiev sveta. Jo, jsi dal Lautára, jo? Ja som dal Lautára. Chceš ešte přemýšlet? Ja môžu klidne. Jo, klidne, poď. Já jsem, jako souhlasím s tím výběrem, co dával Vilko, asi spíš za mě teda jako Lukaku, ale já mám úplně někoho jiného a je to jako asi hodně osobní, jako není to úplně objektivní, jako jsem upřímnej k vám i k sobě a je to Diogo Costa, mám na něj prostě nervy.
první zápas, naprostá tragédie. Ne, ale jakože fakt, jakože první zápas, naprostá tragédie, tam úplně to matlal, dva góly dojebal, nebo minimálně jeden a další dva skoro, úplně, no fakt tragédie úplná, a potom vlastně, když Portugalci vypadli, tak po jeho totální hrubce. A no hrozný, jako mě prostě připomínal mladýho Noéra, no, který prostě tam dělá hrubky, jakože, no, takže tak, akorát, že k tomu nepřidal nic navíc, no, takže za mě naprostá tragédie a z velký části důvod, proč Portugalci skončili s tím Marokem, protože podle mě s nima skončit jako neměli. Mm-hmm. Takže Diego Costa, můj nejhorší hráč. Pro mě je to Leandro Paredes. Podle mě i stejně jako, že Enzo byl důvod spolu s Alvarezem, že jsem Argentina zvedla, tak vlastně na druhé straně tohodle, týhle výměny byl Paredes. A mně přišel fakt jako příšernej, úplně... Jo, přesně tak, jo, jsem tak. Prostě Paredes je agresivní, odporný hráč, který píšou v komentářích. Trošku jdu vulgárně, že povedal by som. Jo, a Paredes si už něco popil. No, ale tak, no, takže i prostě herně byl špatný. A vlastně byl to jeden z těch profesorských hráčů na začátku turné, který vlastně v té Argentině jako, byl jako mezi nejhoršíma. Mm-hmm. Takže tak, no a posledná rubrika, tam to možno bude o dvoch hráčoch, aspoň ja si to myslím. Najlepší hráč MS, ja mám Messiho, teda stotožňujem sa s výberom FIFA. Má niekto Mbappého? Jo. No ja mám taky Leoše. Ja mám Mbappého, protože myslím si, že tam Messiho volba je prostě na srdíčka, no. Jako většina jeho gólu byla z penalty. Jo, byl u těch důležitých okamžiků, jo, byl. Zase ale... ten impact, ty prihrávky, které tam mal. Jak, no krásný, právě, jakože kdyby jsme řešili jenom finále, tak řeknu, Mbappé byl lepší. Protože potom jako... Francie tam byla fakt v prdeli a Mbappé to potahal, ale na druhou stranu, jakože... Mně se to dát prostě Messi může, protože on nebyl jako ve všech těch zápasech prostě. Ta Argentina, kámo, prostě ale... to byl jako týmový, to byl týmový výkon. Oni byli dobrý, oni v těch momentech, kdy oni fakt potřebovali a nevěděli, tak on to tam prostě rozhodl. S tím, ten zápas s Mexikem, podle mě, kdyby nedal Messi gola zápas s Mexikem, tak Argentina končí ve skupině. Mm-hmm. Jo, rozhodně. To jsem rozhodně fakt přesvědčený, že... A oni nebyli schopni dát, oni skoro nevystřelili pořádně na bránu a on to tam pak pustil z dálky. A tím otevřel celý mistrovství. Jo, je to tak. No. S tou jako Austrálií mě... vlastně to stejný, že ví, že taky vlastně tam nemohli jako dát gól, potom ťuk a dával tam Messi. Takže za mě jako, je to není jako skrz to, že úplně, že tady ale Mbappé mu to chci dát, je taková, jo, ale jo, neřeknu nic na Mbappého. A ještě, jako ještě jedno jméno, mě strašně mrzí, že to finále nevyšlo Griezmannovi, protože já bych ho, kdyby mu vyšlo finále, tak bych dal rozhodně jeho. Protože celý ten turnaj byl prostě jako nejlepší hráč Francie, což byl jako do toho finále pro mě nejlepší tým turnaje, takže... Kámo, hrál dobře ten Griezmann, ale za mě to bylo... Byl, ale už hrozně, jako všechno já, šlo ne, přes něj. Ne, s tím já souhlasím, ale za mě to bylo hrozně přehnaný kvůli tomu, že on dostával totální hype, protože se vrací a tak. Takže já, jakože jo, měl tam přínos, to já mu vůbec neberu, a měl výborný turnaj, to jako jednoznačně, ale za mě se třeba vůbec neblížil těm výkonům to Messiho. Mm-hmm. Ale vůbec, jakože pod jak moc jako, byl Messi jako rozhodující. Ale to pamatuju, že šlo právě úplně fakt. Futbaloví fajnšmekry podle mě ocenili Griezmana. Víš, že prostě viděli tam jednoducho ten pohyb, přechodová fáza a všetko. Ale to mělo právě Messi taky, jo, tohle, ale, že jo? Ale u Messiho je takový prvoplánový, že prostě jasně bylo všeho důležitýho a tak, ale přišlo mi, že se jako trošku schazuje výkon Argentiny a vyzdvihuje se Messi. Ale přitom Argentina hrála jako výborně od určitý fáze toho turnaje. A vlastně Messi byl ta nadstavba nad ten tým. A tím, co u těch Francouzů mi přišlo, že to táhnou tyhle ty dvě individuality. No. Takže proto by u individuální ocenění bych teda dal Mbappého, protože nakonec předčil toho Griezmana i v tom finále. No. Ale jsou jakože určitě Griezmann podle mě teda top 3. Asi jo. Aj keď mu to finále teda nebolo, možno jeho aj skrz. Asi jo, jako třetí asi byl jako za nima, no, to asi jo. Mm. Jako těch adeptů je tam víc, podle mě. Je tam mě, věcej, to ale, taky... no, je to otazní. Ale asi na to třetí místo asi jo, no. Mm.
Pojďme teda na... No i když ne, kam, no, no to je jedno, bychom se, ale jako já bych tam dal spíš Enza na třetí, ale to je už jedno. Mm. Okej. Okay. Pojďme na ty týmové prekvapeně. Já mám teda Maroko. Aha, my máme i týmový, tak ty vůbec nemám, kurva. No, to je ale, ta, ale taky Maroko vlastně, no. Johnny? Maroko jako je doznačný, já bych dal nic jinýho, tak... Španělsko. Tě překvapili, tak, tak právě vzhledem k tomu, jak ho všichni odepisovali na začátku, tak Španělsko. A čím tě překvapilo Španělsko? Pozitivně tě překvapili? Mhm. A kámo, čím jako, že po... tam bylo úplně se štěstím, jako by nepostoupili přes Maroko. Takže... Kámo, tak ty jsi jako... blázenčak vyhráli za celý turnaj jeden zápas. Ale hráli dobře. Jakože ty výkony byly ty dobrý. Vole, no tak to za mě dobrý moc nebylo. A jakože, no, jakože všichni před začátkem turné, tak je odepisovali úplně všichni. Jakože prostě ani nepostoupí ze skupiny téměř. Kámo. No. Takže... Jako já si nemyslím, jako, že by někdo vysloveně řekl, že nepostoupí přes Japonsko a Kostariku někdo. To je no, jako... Já jsem to tak, že nevěřím jim na titul, ale vrátil jsem, že čtvrtfinále to by asi málo. No jasně, jo, jo, že... jo, jako určitě. Ne, podle mě toho ukázali dost na to, jak krátce v tom turnaji účinkovali. Jakože i to, že Enrique tak... je prostě super trenér a tak. Jakože podle mě jako... ten tým prostě nemá navíc. Sorry, ale... Jo, kámo, ale my nemáme mají podle... No. Nevím, jako, no, za mě to vypadli, není jako překvapení. Kde vypadli? V čtvrtfinále či v osmifinále? Ne, vypadli v osmifinále hned, že jo? No, a prostě vyhráli za celý turnaj jeden zápas s naprosto marnou jako Kostarikou. Ale jako, ani herně, byli... jakože oni byli dobrý, tam byl dobrý Pedri prostě v záloze. A nebo obecně ta záloha byla dobrá, ale ty jakože nebyli nějak extra, že by si vytvářeli šance a měli smůlu a nedařilo se jim. Oni se ani nic nevytvořili většinou. Oni drželi míč, to v tom byli výborní. Ale jakože v nějaký bruty, vole, to mě teda nepřipadalo, že z jejich hry bych si sedl na zadek. Možná jenom mi bylo jako sympatický a mluví ze mě tohle, ale mě to jako překvapilo, že jako nebyl až tak marný. Já jsem od nich čekal prostě podobný výbuch jako od Belgičanů třeba. Ne to jako jo, že? Ale víš jakože, s kým si čekal, jakože prohrajou jakože s Kostarikou nebo s Japonskem? Ne, tak po těch prvních výkonech jako se nemohl nikdo myslet, že Japonsko bude lehký soupeř třeba. Takže... Ale, jo, ne, to jasně, ne, ale už jenom, když se pojádáš jako, na ty hráče, víš, jakože, tak prostě museli přejet tyhle týmy. Jo, jako jasně, je to Německo možná trochu udělalo, hot take v tomhletom, ale... Jako já jsem od Španělů teda něčí, očekával extra, ale já bych som povedal, že teda, keď je nějaké prekvapení, že Španělsko, kdyby dali nějaké semifinále, bych som si povedal, ty vole, dať semifinále s Asenciom na hrotě, jo. Že velká věc, ale... Jo, výsledkově asi ne, finále, to byl spíš takže... takový, jako, taková pocitová volba, no. Co týká sklamania, tak já jsem to sice nějak asi očekával. A jsem to myslím dával do svojej typovačky, ale já mám teda sklamanie Belgicko, které pravím, že čakalo se, že asi vybuchne, ale celkovo suma sumárom mali to Chorvátsko na lopate, ten Lukaku, KDB, no asi zo skupiny teda postupiť mali, takže mňa sklamali teda Belgičania, že tú skupinu nedali, aj keď pravím, nejako som to očakával, ale predsa len no, mohli to dať, takže já mám sklamanie teda Belgicko. Jo, mám také Belgii, jednoznačne. Jako sice jo. Už jako dohořívá ta jejich generace, ale i tak se od nich čeká určitě víc. Skrz to, že mají prostě, nebo aspoň se o něm říká, že je nejlepší hráč, jeden z nejlepších hráčů na světě, ale jak říká Lubo, tak je to jenom systémový kluk a prostě Manchester City vyhrál dobře každý. Takže. Je to tak. To je blázen, ty vole. Bych chtěl vidět, že do systému dali Pulišiče, ty vole. Píše systémový. No to byl prime zané v tom, tě, City. No, ty pičo, ne asi. Luky zklamání. Jo, za mě zklamání Brazílie, já jsem čekal, že to vyhrajou. A hrozně jsem si přál vidět semifinále Brazílie Argentina. Jo, to asi celá Jižní Amerika si to přála. Jo, to by byl brutální zápas, takový předfinále, ty vole. Víš, že jako s těma Chorvatama to bylo jaký, že no. To je prostě jak finále Francie-Chorvatsko, to jako ve finále, nechci říct, že to nikoho nezajímá, ale jakoby je to takový, že vlastně prostě všichni čekají, že ta Francie vyhraje a to stejně bylo i tady to semifinále, vlastně to bylo hrozně easy, nuda. Já jsem si tam přál vidět tu Brazílie, takže mě fakt zklamali, že vypadli s těma Chorvatama. To. Pro mě velký zklamání ta Brazílie, no. Objav týmový nějaký podle vás? Já jsem to teda... Zobral tým, o ktorom som už rozprával, ktorý si sa predal všetko Kanada za mňa. Sympatický tým, prezentovali sa, chceli hrať futbal. Ja som dal Kanadu. S tým aj vlastne s očakávaním,
veľkým, že čo predvedú 4 roky na, alebo o 4 roky na svojich majstrovstvách sveta. Takže ja som dal objav Kanadu, prehrali síce 3 zápasy, ale hlavne teda v tých prvých dvoch sa prezentovali fakt veľmi sympaticky. Mladé mužstvo, 4 roky šampionát v ich krajine, môže to byť zaujímavé ich sledovať, takže Kanada. Mhm. Tady vlastně asi všechny ty 3 severoamerické týmy si myslím, že to pojali jako takovou přípravu na mistrovství za 4 roky. Takže bych dal možná i celou tuhletu trojku. Takže Mexiko, Amerika, Kanada. A protože vlastně jako jediný z týmu prostě se snažil o nějaký pressing. Vyjíma teda Saudské Arábie v prvním zápase. A zkrátka jako jim nešlo úplně o výsledek, jako spíš o to, aby se v dobrém ukázali. No. Klasický markeťáci. Ameriky. Je to tak, vlastně. Tak. Komerčáci. Jeli jenom na estetický dojem. Mm. Takhle na Wengera. Luky? Za mě Japonci, ty vole, jako porazit Němce a Španěly. A uklidit po sobě šatnu. Uklidit po sobě šatnu a potom ještě stihnout prohrát s Kostariku je velká věc. To jako nevymyslíš prostě tohle. To chtěl udělat zajímavý, že? To bylo celý v jejich režim. To jako nevymyslíš tohle, takže... Ale Japonci prostě skvělí, no, jakože... Za ten příběh, kámo, prostě porazit Němce, Španěly, prohrát s Kostarikou. Jsem na ně úplně zapomněl. Ale úplně no, do téhle kategorie patří asi i Korejci. Ale mně přišlo, že hráli ty to... hrozně podobně. Ne, jakože jo, ale prostě Japonsko má lepší příběh. Jo, to jo. Víš, že prostě Korejci porazili Portugalce, když už tam jako nikdo nebyl pořádně. To ten zápas nikomu moc nezajímal. Oni měli jistý postup z prvního místa, takže. Ne, že bych tomu chtěl ubírat, ale prostě to Japonsko na mě udělalo mnohem jako větší dojem a zároveň porazili i fakt velký týmy, když jim šlo o všechno, což je za mě jaký důležitý. Nejhorší tým? Já mám Katar. Tam asi Kostarika, jsou kámo, bezkonkurenčně. Možná, no jako Kostarika aspoň porazila Japonce. Jako to jo, kámo, ale... Ale Katar byl dál vlastně příšerný. Kámo, ale Japonci porazili Španělsko a Německo, tak porazí Japonské je velká věc tým pádem. No jo, kámo, ale oni dostali 7 se Španělema a dostali, myslím, že bůra nebo 4 nebo kolik, to bylo od Němců, ale měli dostat snad 9 nebo kolik. To je jedno, ale porazili jako... Japonsko, které porazilo Německo a Španělsko. Kámo, hele, já nevím, já jsem Katar viděl jenom v jednom zápase, protože pak už jsem říkal, že se na to díval nebudu, to je šílený. A to jsem viděl, protože se žádný jiný nehrál. Tak to byl ten první, ne? No jasně, že jo, jsou jo, ale to je asi jako když, nevím, Sparta porazila Inter v evropské lize a potom nějaký Hlučín prostě porazil Spartu v českém poháru a pak Hlučín je lepší než Inter Milan. Je to tak? No, asi tak, no. Je to tak, no, takže jako... Máš za mě Kostariku? Asi tak. Ne, za mě Kostarika by to bylo šílený. No. Kámo, já jsem je viděl dvakrát a to vypadalo, že ty borci nehráli fotbal. Já jsem si myslel, že to je San Marino, jako. Jako já jsem je neviděl v tom zápase s Japonskem, jo. Ale já jsem viděl dva zápasy a oba dva, jeden dostali 7-0 a druhý teda dostali 4, ale ani nevěděli, jak mě dostat 9. Mhm. OK. No a nejlepší tým? Koho tam máte? To tak je dost sporné, že na nejlepší tým. Jako nejlepší, prostě a mě Argentina vyhrála, že jo? Já mám těž Argentinu, lebo vyhrála, no, tak je najjednoduchší. A jak je ten herný prejel, teda ty Francuzi v zímku toho finále, za mě teda asi nejlepší, no. Jo, jo. Francie, já dám Francii, jakože prostě není to vždycky tak, že nejlepší tým vyhraje tu soutěž, takže... Je to pravda, no. Ne. A za mě to tady bylo vyrovnaný, že si Francie taky zase nebyla úplně, že dominantně nádherná, Argentina jako je pravda, že třeba Angličani Francii jako přehráli, ale prohráli, takže... Mně se jako nejvíc líbila Brazílie, ale ty vypadly debilně, že? No, Brazílie vypadla skoro na to, aby jsme jich tu mohli dát za mě. Jo, určitě. Kdyby aspoň o ten krok dál byli právě dál, tak by se o nich dalo mluvit, no. Jo. Mm-hmm. Ale herně, kdyby jsme tam měli rubriku ještě kdo nás nejvíc bavil herně, tak Brazílie. Jo, určitě. Japonci s Korejcema. To je jízda. Ty píču. Kámo, ty se nezastavili, to byl šílený. A v rychlosti teda... Kdo ti doma bude uklízet, určitě. A v rychlosti teda top zostavu MS. To vůbec nemám, kurva. To myslím, že je veľmi jednoduché. Takže idem ja. Bunu, Hakimi, Saiz, Guardiol, Teo, Amrabat, Griezmann, Enzo, Messi, Giroud, Mbappé. To je moja zostava. Johnny, tvoja zostava? Bunu, Hakimi,
Guardiol, Teo. A ten tady u toho druhého stopera si nejsem moc jistý. Mm-hmm. Jo, to je také náročné. Já jsem dal Saisa teda z Maroka. Tam se nabízí prostě třeba, nevím, Varán. Otamendi. Ty píčo. Kámo, nemůžeš ho dát, když ti udělá hrubku, jak ho tam prostě nemůžeš dát. To každý tak dělá hrubky. Prohrál finále. Každý, no, ale dobrý, za ten... každý dělá hrubky, ale když dáš... Jakože pravděpodobně Lisandro jakoby neudělal na té lavičce, no ale... To je pravda. Sky Sport ale... dali prostě Maguire. Kámo, jakože... jo, jako Maguire je dobrý take náhodou. Ale kdyby aspoň jako došli dál, než do čtvrtfinále, tak jo. Ale... Asi dám Aguarda. Mm-hmm. Jo, takže Aguard, Guardiol. A záloha Enzo, Griezmann, a McAllister. Ty vole, bez Amrabata, jo? Jo. OK. A Messi, Mbappé a v útoku Araña. Ty vole, OK. Já mám Žiruda. Oli. Luky? Bunu, Hakimi, Saiz, Guardiol, Teo, Enzo, Griezmann, Ounahy, Messi, Alvarez, Mbappé. Ty vole, Oliho si tam nedali ani jeden, špíny jedné. Ne, kamo, a ten Alvarez byl tam je fakt brutální, jakože. No, ale Žiru za mě. No. Já tam musel, no jo, ale já tam prostě musel mít dvojku. Enzo Alvarez, tyhle dva jsem tam prostě musel mít, no. Mhm. Mm-hmm. Jo, ale v podstate keď sa vezmeme, tak ten post vlastne, ktorý sa vlastne nejako výrazne riešil a kde pre mňa aj najviac ľudí, ktorí budú teraz komentovať, tak možno ten druhý stoper je taký otázny, niekto možno hodí iného brankára. Myslím si, že tam tá štvorica záložníkov Amrabat, Griezmann, Enzo, niekto možno hodí McAllistera, niekto ako teda Luky hodil Ounahyho. A potom vlastne Messi, Mbappé budú mať všetci a potom útok, či dáte Žiruda alebo Araňu teda. Ale myslím, že taký... Nebo Alvareze. Alebo Alvareze, teda môže keď si vybrať z trojice. No a... Ale myslím, že takých 7-8 hráčov je teda skoro až istých, dá sa povedať. Jo. Poďme na Hero. Jo. Tak jo, mějte sa krásne, ďakujem, že... jste nás poslouchali až sem, děkujem Johnnymu, že jsi s náma povídal krásné a nezapomenutelné 2 hodinky o World Cupu. Taky děkuji. Ahoj. Tak. Tak pa. A Vilko, a co budeme probírat na Hero Hero? Messi ostává v repre plus jeho budoucnost. Klubovo, teda hlavně. OK. Potom tu máme něco o MS26, máme tu teda Benzemita, či ako vlastne chýbala, či chýbal Francúzov, máme tu koniec éry, Messi, Ronaldo, Podolský, máme tu budeme Otamendiho so smajlíkom dvojbodka D, takzvané, niečo určite o ňom proste povieme, a potom máme Mbappého svetovú extra triedu, ktorý je hejtovaný, ale ukázal, že jednoducho tá generácia, ktorá možno končí práve týmto šampionátom, tak vlastne Mbappé na ňu určite úspešne naviaže, takže máme potom debatu o Mbappém. Kam zablúdime všade, kili, to neviem, kili, ale kili, kili. Máme aj vyjadrenie Rooneyho, ktorý povedal, že Mbappé by sa hodil do United. No dobrý, aspoň niečo řek normálneho. Takže aj v tomto podcaste.